Vítam vás pri našom ďalšom podcaste. Dnes pôjdeme o Bayerne Mníchov. Zdraví vás úderná dvojica Vilko a Práža. Čauko, Luky. Ahoj, ahoj. No a vítam medzi nami aj fanúšika Bayernu Mníchov, Štepana. Ahoj. Servus. Takže, Štepan, jednoduchá otázka hneď na teba. Ako si oslavoval titul Bayernu Mníchov? No, měl jsem radost, koukal jsem na to, čekal jsem, kdy padne rozhodující gól a oslavoval jsem tak, jako jsou plný stadiony, takže jsou prázdní, takže to bylo jako komorně. Jo, očekávání, ať už je to teď, na druhou stranu bude Liga mistrů až za hodně dlouhou dobu, takže kdyby to náhodou nevyšlo, Brémy jsou tradiční tým v Bundeslize, takže jsem si říkal, jestli by to nebylo třeba hodný okamžik těm Brémám trochu pomoct a zároveň se udržet ve formě ještě nějakej o týden, o 14 dní díl, aby jsme nehráli dva měsíce o nic, což teďko nenastane. To je ono. Já to mám ještě pár faktov připravených. Tak Bayern získal už vlastně 30. titul. Od sformování Bundesligy v roku 1963 ich získal až 29 z 57 možných. To je absolutná dominancia. Ďalej tu mám taktiež fakt, že vlastne od sformovania Bundesligy od toho roku 1963 je najdlhšia séria 3 tituly v rade. Majú Gladbach a Bayern, s tým, že vlastne Bayern ťaha teraz už vlastne sériu u 8 titulov v rade, čo je neskutočné. A mám tu potom ešte ďalší fakt, že vlastne David Alaba a Thomas Müller vyhrali už svoj 9. Bundesligový titul, čím dorovnali rekord Franka Riberyho. Čiže takéto tri fakty na úvod. Luky, ako vnímaš ty dominanciu Bayernu v Bundeslige? Pretože 8 titulov za 8 rokov, to je niečo neskutočné. Připomněl jsem si tím Lyon z Francie před pár lety. Možná starší fanoušci si budou pamatovat. A je to totální dominance. Prostě Bayern je momentálně v Německu nejlepší, mají nejlepší finanční možnosti. A od té doby prakticky, co skončila ta éra Kloppa, tak v Německu nemají totálně konkurenci. Takže není to určitě pro mě překvapení. Na druhou stranu bych byl určitě rád, kdyby to i někdo přerušil. A čemu to připisuješ? Tak primárně tomu, že tam nemají konkurenta. To je jakože jedna z těch hlavních věcí. Reálně, kdo ti dneska bude konkurovat Bayernu v Bundeslize, jo? Jak jsem říkal, ten Dortmund pod Kloppem, to byl fakt velký tým, který vlastně se dostal i do finále Ligy mistrů, že jo? Takže to byl fakt silný tým, ale od té doby mi v Německu chybí takhle kvalitní tým, kromě samozřejmě Bayernu, který je jeden stop na světě. Tak víš, kdo jiný? Gladbach ti nevyhraje titul, Lipsko, těžko. To, fakt tyhle týmy můžou vyhrát titul jedině v momentě, kdy Bayern bude mít fakt špatnou sezónu. Tak v ten moment ten titul můžou vyhrát, ale to, jak už řešíme jako už dlouhodobě, tak ty ostatní kluby ani nemají ambici být top klubem dlouhodobě, což je asi ten jako hlavní problém. Dortmund chce nakupovat mladý hráče, zpeněžit je. Lipsko to stejný ještě ve větší míře. Tam ani nekupujou jakoby za velký peníze hráče a jde jim primárně jenom o ten prodej. A někdo jiný asi těžko tam bude konkurovat. No. Stejný Gladbach, prostě očekávám, že taky Gladbach se může rozprodat prostě a příští rok nebudou hrát třeba ani o tu Ligu mistrů už. Tak mají tam šikovných hráčů, třeba povedať. Mají určitě, jakože 100% mají tam hodně šikovný hráče, ale dovedeš si představit, že tenhle tým vyhraje titul před Bayernem, pro mě absolutně nereálný se současným kádrem Bayernu. Určitě ne. Může někdo vystřelit, jako vystřelil kedysi Dortmund, s tím, že tam to ještě sadlo, že mali vynikajícího manažera a vynikajících hráčů. Ale celé se to rozpadlo a vlastně jim to trvalo kolko? 7 rokov, kým se dostali do jako takej konkurencie tomu Bayernu a i tak jich vlastně nechytili. Teďka to mají rozjetý dobře, ale furt je to daleko od Bayernu. A hlavně je tam ta vidina toho, víš, máš tam mladýho Sancho, máš tam mladýho Haalanda, ale to jsou kluci, kteří nebudou v Dortmundu dílek příští sezónu. Tam vydrží rok, maximálně rok. Možná dva, když budou mít hodně velký štěstí a nebude se jim tolik dařit. Ale víš, to nejsou hráči, na kterých to prostě postavíš, ale jsou hráči, který zpeněží za velký peníze a budeš je muset za rok, dva nahrazovat. Ok. Štěpán, ako se ty pozeráš na dominanciu vlastně klubu, kterému ty fandíš. Ako, čemu to připisuješ, co robí Bayern jinak, v čem má výhodu, proč Bayern tak dominuje? Já tu dominanci vidím jakože naši soupeři nebo konkurenti fanoušci jejich klubů to berou jako samozřejmost, že máme, nebo samozřejmost, berou, že mají 8. titul, že to pro nás musí být nuda, ale on zapomene,
každý rychle na třeba loňskou sezónu, kdy jsme oslovovali titul až v posledním kole, nebo dvě kola před koncem, jsme byli v Lipsku, zápas, který skončil 0-0. A tam jsme titul nevyhráli a slavilo se v posledním kole, takže já měl sevřený zadek do posledního kola, jo, a dneska slavíme osmý titul a říkáme si, zase to má Bayern, zase to bylo snadný pro něj. Nebylo to snadný už tu loňskou sezónu, letos konkurenti odpadli mnohem dřív, vlastně se zesypali tam na přelomu roku a já si říkám, že si těch titulů musíme cedit extrémně, protože se to nepodařilo vlastně žádnému klubu asi v Evropě, ani budu počítat Barcelonu, Real, jestli měli takovouhle éru, dlouhou nikdy neměli. A soupeři to znehodnocujou, nebo i třeba vy, nezasvěcený, si můžete říkat, no, tam se vyhrává titul snadno. A já se tomu snažím jako se z toho radovat, i když, jak jsem říkal, jo, neskákal jsem tady u stropu, protože to je osmý titul, ale říkám si, že to je něco mimořádného, že to je skvělý, že jsme ještě kolem roku 2010 prohrávali s Wolfsburgem 5-0. Jo, a prohrávali jsme ty tituly, prohráli jsme dvakrát, tam se radoval Klopp a teď je to osmá sezóna, kdy máme titul a nesmíme si říkat, jako že to je zase titul, je to jedna čárka, jo, je to mimořádně neskutečný a jak říkal Caplar, když někoho vysoko porazil, tak říkal, bylo to proto, že my jsme hráli tak kvalitně, nebo soupeř byl tak špatný. Jo, a já si tady nemyslím, co se nám všichni snaží podsunout, že v Bundeslize není konkurence, nejsou tam dost dobrý týmy jako v Anglii, tak se snažím říkat, že ne, že to není tou nekvalitou soupeřů, ale že to je extrémní kvalitou Bayernu. A kdybych přetáhl nějaký kluby z anglické ligy, Arsenal, dejme tomu ty, co soupeři, nebo lidi, co milují anglickou ligu, říkají, že anglická liga je skvělá, protože tam jsou týmy vyrovnaný, ale já říkám, že to jsou ale průměrně vyrovnaný týmy, jo, že tam dominuje chvilku City, letos byl extrémně dominantní Liverpool, ale ty další týmy, po kterých se říká, že to je světová špička, tak já říkám, že Arsenal a Chelsea, kdyby byla 8 let v Bundeslize, tak za to, jak hrajou, tak by ten Bayern taky neudělali. Jo, takže se snažím ty tituly víc dávat jim větší váhu než naši soupeři nebo fanoušci týmu, který fandějí anglickému mužstvu, italskému mužstvu, španělskému mužstvu. Že to prostě není tak jednoduchý, jak to vypadá. Mm-hmm. Já akože určitě s časti souhlasím. Na druhou stranu mě to přijde také trochu škoda, protože ten Bayern podle mě minulý rok bol porazitelný a i tak ho nikto neporazil. Určitě. Jo, a určitě, a proto mě zarazilo, když jsem byl v tom Lipsku a čekal jsem, že tam ten titul vyhrajeme. A byla to sezóna, která byla po letech hodně vyrovnaná. Tak mě zklamali fanoušci Mníchovu, já jsem tam čekal zpívání a Bůh ví, co tam nebude. A oni jako kdyby chtěli ten titul fakt vyhrát doma, protože předtím 6 nebo 7 let bylo, že Mníchov vždycky vyhrál titul někde jinde. Tak já jsem si snad pak říkal, oni snad tady vyhrát nechtěli a chtěli po letech se radovat doma. Jo, takže prostě jsem i zpátky v tom roce ten sedmý titul, který nebyl úplně jasný, jak to teď vypadá, že osmý titul, že těch osm sezon bylo úplně tutových, tak loni jsme fakt měli kliku. Jinak často se řeší i to, že vlastně Bayern vyhrává tituly, jako samozřejmě hrají v tom rolu i financie, protože Bayern prostě je velkoklub v porovnání s každým německým týmem, prostě ty financie jsou inde. A často sa rieši to, že Bayern vlastne vykupuje nemeckú Bundesligu a práve preto je úspešný. Inak môžem si spomenúť, za posledných 8 rokov nákupy kúpili zo Schalke Neuera, prišiel Mandžukič, prišiel Dante, ktorý hral akože významnú úlohu pri treble v roku 2012-13, prišiel Götze, Leva, Kimmich, Hummels, Zile, Cuisance, Pavard, Goretzka, teraz prichádza Nibel. Práža, ako na to pozeráš ty, ako možno neobjektívny fanúšik, respektíve fanúšik, ktorý by asi radšej videl trochu viac vzrušenia v tej Bundesliga, aby to bolo viac vyrovnané. Hele, ja bych ty přestupy v první řadě rozdělil, že ty, ktorí měli vliv na ty top kluby a ty, ktorí prostě jenom hráči přestoupili z německé ligy. To, že přestoupí Nibel ze Schalke do Bayernu, nemá absolutně žádný vliv na boj o titul, jakože 0%.
Je to prostě jenom hráč, který posílil Bayern, pokud by to byl hráč z Anglie, je to úplně jedno, protože Schalke prostě s titulem nemá nic společného. Takže tyhle přestupy bych dal jakože stranou, takže nedával bych to jenom tak, že každý přestup Může Bayernu... Můžeš to skočit? No, můžeš, povídej. Ale byli jsi na druhou stranu, ok, je to trochu unreal, protože prestupy zo Schalke do Dortmundu sú aké sú, respektíve nie sú. Ale pozri sa na to z toho druhého pohľadu, že čo ak by ten, dajme tomu, Nibel šiel do Dortmundu. Ten Dortmund Burky, povedme si úprimne, Burky není top goalman. Nibel by ho v pohode posadil a Dortmund by bol lepší. Ako odhľadníme od tej konkurencie, vieš, Dortmund, Schalke a tak ďalej, ale chápeš ma, že tí hráči, ktorí aj šli z tých menších tímov do Bayernu, tak oni mohli ísť vlastne kľudne do Dortmundu a posiliť ten Dortmund. Čím by bol Dortmund viac konkurencieschopný. Asi jo, ale za tohle nemůžeme kritizovat Bayern, nemůžeme kritizovat za to, že hráči chtějí radši tam než někam jinam. To je prostě. Ako já Bayern nekritizujem za to vůbec, ale akože aký máš na to pohled, na to vykupování v úvodzovkách? Hele, jako dává i smysl to, co jakože říkáš, ale to už fakt, to už by bylo hrozně zamotaný a víc politiky než fotbalu. Já osobně bych to rozdělil fakt na ty dvě poloviny těch přestupů, protože ty u těch hráčů nikdy nevíš, jestli se prosadí. Ty nemůžeš vědět, že Ziele, když přišel do Bayernu, že se z ní stane stoper číslo jedna. Stejně jako se možná tolik nečekalo od Gorecky, který mám takový pocit, že přišel zadarmo, když tak mě opravte, jestli ne. A to jsou hráči, kteří se prosadili, ale bylo to takové, že můžou se prosadit, nemusí. Ale ty bych jakoby dal trochu stranou, ale spíš o co mě jde, tak je to nakupování z těch jakože fakt velkých klubů. Jako jsme se mohli bavit o Lewandowským, Hummelsovi a Getzem, což byli fakt jakoby tři top hráči Dortmundu. V té době, když přestupovali, tak byli prostě jedni z nejlepších hráčů v Bundeslize na svých postech. To byli top fotbalisti. Ne, že samozřejmě Leva by teďka nebyl už, ale... Ale v tu dobu fakt jakože byli nejlepší a vlastně Hummels šel za prachy nebo šel zadarmo jak do Bayernu? Za prachy, OK. Getze vím, že šel za výkupku a Leva šel zadarmo, no, po konci smlouvy. Ale každopádně vykoupili vlastně a tímhle vlastně zničili Bayern. Zničili Dortmund. Že tím Dortmund už prakticky jakože, když ti vykoupí tři nejlepší hráče, tak je to pak jako složitý. A tohle je něco... Co já jsem si říkal, že pro Bayern by teoreticky nemuselo být z dlouhodobého hlediska ani dobrý, protože oni můžou mít problém s tím, že tam nebudou mít tu konkurenci. A což by je potom mohlo zabít v té lize mistrů. Ale je to zase, víš, jenom takové, že hele, mně osobně se to nelíbí, protože bych chtěl, aby Bundesliga byla víc konkurenceschopná. Na druhou stranu je to absolutně přirozený. Prostě Bayern má tu sílu a chce ty hráče dostat. V momentě, kdy máš hráče... Víš, nekritizujeme United, Liverpool, City nebo kohokoliv, že bere hráče z Evertonu nebo z Wolves. Jo, vlastně. Prostě, víš, že... A v tom Bayernu je to vlastně skoro jakoby stejný, jenom ten rozdíl je, že Bayern je tam fakt jako ten jediný dominantní, zatímco v Anglii se ty hráči můžou rozhodnout mezi jinýma týmama. Liverpool City ti nabídnou kvalitu, United ti nabídne peníze, Chelsea, Arsenal, Tottenham tam jdou většinou, když nechci nikoho urazit, tak tam jdou většinou ty hráči, který tyhle tři kluby nechtějí. Že prostě United nejsou o nic víc, jenom abych to upřesnil, aby mi nikdo neřekl, že to říkám kvůli United, ale United nejsou o nic víc než Chelsea, United, Arsenal momentálníma výkonama, ale dají těm hráčům vyšší plat. Prostě United přeplácí hráče, to je fakt. I když si fanoušci United budou říkat, že ne, tak to je realita. Zatímco v tom Německu fakt jako nemáš nikoho, kdo by mohl tomu Bayernu konkurovat, ale vůbec. Víš, kdybys tam měl aspoň jeden klub, který třeba je horší, ale přeplácí ty hráče tak, jak to dělá United. Tak tam máš šanci, že do budoucna, jo, ale takhle tam reálně nikoho nemáš a nejhorší je, že ty kluby ani nemají tu ambici. Víš, ty bys si řekl teďka u Lipska, že OK, je tady Lipsko a postupně to budou a budou chtít dlouhodobě bojovat s Bayernem o titul, ale to ani není jejich cíl. Cíl Lipska není vyhrát titul. Cíl Lipska je vydělávat dlouhodobě peníze a zasobovat velký kluby top hráčeva a na tom vlastně vydělávat, no. Takže ani do budoucna nemyslím si, že se to změní. Já souhlasím s tím, co říkal Štěpán, že je potřeba si těch titulů Bayernu vážit a úplně jakože souhlasím s tím. Není to nikdy jednoduchý a momentální kádr Bayernu je skvělej. Ale to, že tam jako není jiný klub s ambicí na velkoklub, tak to je za mě jako realita. No. Jo, to je fakt. Na tom se shodneme. Štěpán, ako se pozeraš ty na to v
úvodzovkách vykupovanie ostatných tímov. Ja osobne s tým problém nemám. Ako proste Bayern to robí tak, aby bol dominantný v Európe, a ak tí hráči sú ochotní tam ísť a ak tie kluby sú ochotné ich tam púšťať, tých hráčov do toho Bayernu, tak podľa mňa Bayern to robí vynikajúco. Ale ako sa na to pozeraš ty ako fanúšik Bayernu? V roce 2013, když jsme takhle posílili na úkor Dortmundu, protože to byla ještě sezóna s Klopem, kdy vlastně jsme se přetahovali s nima o titul, oni nás dvakrát porazili, a pak 2013 s tím triplem se to otočilo na naší stranu, a otočilo se to ještě proto, že jsme oslabili Dortmund o Getzeho, kterýho si přál Guardiola, a už předtím vlastně byl podepsaný Lewandowski, ten, tam se taky vědělo, že k nám půjde. Takže tam nastal problém, že jsme tímhle oslabili Dortmund. Problém ve vašich očích, že vlastně v mých očích my jsme vyhrávali tituly, takže já bych za to si mohl říkat, mohlo by to být lepší, kdyby to bylo vyrovnaný, ale zase, kdyby jsme ty tituly nevyhráli, a pak bych si zpětně říkal, jo, teď je Dortmund, třeba by měli 4 tituly, protože by měli větší příjem z Ligy mistrů, ze všeho, tak bych teďko asi moc spokojený nebyl, že jo? Kdybych si mohl říct, dobře, neoslabili bychom Dortmund, ale pak by nebyla takováhle super éra. Jo, určitě. Ale, to Getzeho, že jo, to bylo, Dortmund hrál takovej rychlej fotbal s těma hráčima, co já moc nemusím, takže v tom případě měl k nám být Lewandowski, Getze nemusel, Dortmund by třeba nedostal takovouhle ránu, pak ještě Hummels. Jo, takže my jsme je tam sejmuli na všech třech místech, na stoperu, v záloze a na hrotu. Jo, oni přišli o tu svoji nejlepší osu hráčů. Takže takhle to bych nedělal, protože pro mě nejsou další k týmy v Bundeslize konkurence v tom, komu já fandím. Já přeju Bayernu a na té mezinárodní úrovni chci dokázat vám a jiným lidem, co fandím italským klubům, že jsme konkurenceschopní, a nejenom s Bayernem, jo? Což loni mohl předvíst Frankfurt, který vypadnul s Chelsea, s vítězem Evropské ligy s Chelsea, vypadnul v semifinále, myslím, že na penalty nebo v prodloužení. Jo? Každý ví dneska, že Evropskou ligu vyhrála Chelsea a že Frankfurt de facto s nima držel krok, a Chelsea měla jenom trošku štěstí a díky tomu vyhrála Evropskou ligu, na to si už nikdo nespomene. Řeknou si, no jo, tak anglická liga, to je jasný, tak přeci by nevyhrál Evropskou ligu nikdo z Německa, ale jako Frankfurt tomu byl stejně blízko. Takže vy mluvíte o ambicích, že nemají ty jiný týmy ambice. Já myslím, že mají, že Dortmund má sakra ambice, a teďkon s tím Haalandem chtějí podržet Hakimiho. Včera vyšla zpráva, že Sancho by taky měl zůstat v Dortmundu. To, jestli se podaří, tak si myslím, že Dortmund po sportovní stránce a i po stránce majitelů, co chtějí, má, teď se vás dotknu, má větší ambice než Manchester United. Jo? Vy to často říkáte, když poslouchám vaše podcasty, že Dortmund nemá takový ambice, nebo že ten hráč by tam nešel, protože Dortmund nemá ambice, ale podle mě se ambice taky projevují na tom, kdo ten klub vlastní. A co ten jestli to je vlastně fanoušek. A takovejhle člověk s ambicema, který nemá takový prostředky, jako Malcolm, teď řeknu špatně příjmení, Glazer, tak je Abramovič, a ten miluje fotbal, miluje tu hru, jo, Rusko miluje fotbal, a támhle ten obchodník z Ameriky, který prodával už někdy v 16 letech hodinky, pak šel na burzu, tak proč má ten Manchester United? Jeho ta hra vůbec nezajímá. On jí má, protože přemýšlí, jestli bude otvírat prodej akcí na americký burze nebo na čínský burze, protože Manchester United má nejvíc fanoušků, možná s Liverpoolem, 600 milionů fanoušků na celém světě, si říká. Jo? A on podle mě přemýšlí, jak mu ten klub vydělá peníze. A je mu jedno, jestli bude pátý nebo šestý. On má kolem sebe klub poradců ekonomických a říkají si, hele, tak kde do který burzy půjdeme. A vlastně to je ambice majitele Manchesteru. Jo? To je prodejce hodinek, pak obchodník na burze, a mně přijde víc ambiciozní klub Chelsea, která má za sebou majitele, který chodí na každý zápas i mluví do toho trenérům, což je špatně, ale to je pro mě tým, kde z majitele, z toho nejdůležitějšího, je tam prostě vůle vyhrát a ne vydělat Mailand, což je u majitele Manchesteru. Hele, já k tomu jenom, co když do toho skáču, ale všechno, co říkáš, je pravda, jenom s tím rozdílem, že ty pokud chceš vydělávat,
tak musíš vyhrávat. A United ještě pořád těží z té éry Fergusona a pořád těží z toho, že tam byli velký hráči, ale pokud tohle bude pokračovat dalších 5 let, tak na tom budou podobně jako Arsenal. A to je něco, co si právě majitelé uvědomujou a proto United ono sice je pravda, majitelé nemají žádný vztah United, to je fakt. A ale že vůbec. Vůbec, je klub nezajímá, ale je zajímá, aby vydělávali peníze a právě oni potřebují vyhrávat a proto United i investují jakoby takový peníze, nebo respektive investují do hráčského kádru snad víc jak City, nebo podle mě jakože možná jako úplně jakože nejvíc možná i. Jo. Sice ty nákupy jsou tragický, ale jakože investují do toho hodně peněz, tak jenom abych to jakože doplnil, tak z nějakého nějaký srdce a tak, OK, toto OK, ale v momentě, když se podíváš jakoby na tu realitu, tak ono, pokud chtějí, aby vydělávali peníze, což je jejich hlavní cíl, tak musí prostě vyhrávat. A oni si to moc dobře uvědomují. A právě proto říkám, že ambice United jsou takový, protože kdyby nebyly, tak už dávno pustí Pogbu, De Gea a tak dále. Jenom aby na tom vydělali krátkodobě, o což jim vlastně nejde ve finále. Jim jde o to vydělat dlouhodobě a k tomu potřebuješ výsledky, k tomu musíš vyhrávat a era Fergusona tady nebude věčně. Já to říkám, pokud do 5 let se United nezvedne, dopadnou jak Arsenal. Prostě já to vždycky říkám, Arsenal používám a není nic špatný oproti Arsenalu. Prostě jenom výsledkově šli dolů a momentálně ten klub zajímá čím dál méně lidí. Mm. A jinak, co se týká těch ambicí Dortmundu, tam to většinou myslíme takým štýlom, že prostě Dortmund dokáže vybudovat skvělý tým, dokázali to v roku 2013, 11. Oni to dokázali vybudovat, ale oni si těch hráčů nedokážou udržet. Čiže teraz aj například Dortmund, on má skvělý tým, má tam prostě má tam Haalanda, má tam Sancha, má tam Branta. Prostě fakt má vynikající tým, a ještě jak by udržali toho Hakimiho, tak by to bylo fakt vynikající tým. Ale čo týka nejakého dlhodobého hľadiska, tak OK, dajme tomu, že oni na rok vyhrajú titul, ale oni ten tým nedokážu udržať proste pokope a týmto štýlom to vlastne myslíme, že nemajú ambíciu vyhrať titul, že oni ho, aj keď ho vyhrajú, tak ten tým sa rozpadne. Oni to nedokážu nejako dlhodobo udržať na top úrovni a koniec koncom za rok, za dva, aj po tom vyhratom titule proste príde ten veľký predaj a zase to celé rozsype. Takýmto nejakým štýlom to asi myslíme, že nemajú ambíciu vyhrať titul, že im sa to podariť môže, ale tá ambícia nejakého dlhodobého proste vyhrávania alebo konkurencie tam proste nie je za mňa. Asi tak. Či máte nejaký iný názor? Za mňa to je jenom, to vypadá proto, že ten Bayern je takhle silný a že se s ním těžko soupeří, jo? Ale já myslím, že oni ty hráče tenkrát to tam Bayern vykoupil, nevím, jestli ekonomická situace tenkrát, nebo prostě Bayern to umí dělat zákulisně, prostě domluvit to s Hummelsem, platy s tím Lewandowským, jsou svým způsobem i zákeřní, jak to podepisují a ono se proti tomu těžko bojuje, ale myslím, že oni mají, že jsou sakra ambiciozní tým, Dortmund. Myslíš, že Haaland nebo Sancho budou, co je teďka sezona 20, myslíš, že v roce 2023 bude Sancho a Haaland v Dortmundu? Kvůli platům na mezinárodní úrovni, jakože třeba Bayern nemohl ani koupit Saneho, který ho taky hrozně chtěl, když Guardiola přišel do Bayernu až ze Schalke šel do City, tak to je prostě proto, že nás ta mašina anglická s těma obříma platama prostě převálcuje, že tyhle z těch hráče jakoby nejdou držet, jo, ale neznamená to, že by ten Dortmund neměl ambice, protože ho ten Bayern takhle válcuje. Jo, já doufám a v tom bych jim snad ten titul nebo nějaký větší příjem z Ligy mistrů, kdy tam vypadávali docela nešťastně nějaký sezóny, přál, aby to mohli víc dotovat, aby prostě nemuseli takhle ty hráče prodávat, protože ten zdravý klub má strašně silnou fanouškovskou základu, podobně jako Bayern, takže věřím, že se vám ukáže třeba nějaký éře další 5 let, že se tam bude stabilně držet dlouho a že se bude s tím Bayernem rvát o titul a bude v Lize mistrů atakovat zase finále nebo semifinále. Jako já vám do toho skočím. No, pojď. Mám tu nějakou takovou připravenou statistiku. Čo týka těch ambicí, tak já například narážám na to, že v roku 17-18 odišel Dembele. Prostě vynikající futbalista s brutálnými statistikami. To, že ako hraje teraz, to akože kašlíme na to, proste v sezóne 17-18 bol Dembele proste král. Proste tie štatistiky, ktoré má, to bolo niečo neskutočné.
odišiel do Barcy za 125 mega po jednej sezóne. To je akože dosť podstatné, podľa mňa prvé. Mm-hmm. A druhá vec je, že oni predali Dembeleho, vynikajúceho futbalistu, a na jeho post prišiel Jarmolenko z Kieva. Za mňa osobne toto nie je tá ambícia. Proste to je úplne definícia toho, že nemáme ambície. OK, prišiel mladý Sancho, ale Sancho tiež ten prvý rok proste on nehral. To bolo len nákup do budúcna opäť s vidinou speňažiť to. Ale proste odstrelili vynikajúceho Dembeleho a neprišiel nikto. Prišiel Jarmolenko z Kieva. V zime odišiel Aubameyang, proste jeden z najlepších hráčov Dortmundu za posledné roky, a nahradil ho Michy Batshuayi na hosťovanie. Ku všetkej úcte k Batshuayovi, ten proste nesiahá Aubameyangovi ani po členky. Čiže len to je tá moja, ten point, že práve kvôli tomu nevidím tú ambíciu toho Dortmundu. A těch 125 milionů bylo asi nejdražší přestup té doby a možná v té době šel nejdražší hráč do Bundesligy Martinez za 40 milionů. Jo, v té době minus, já nevím, 4 roky. Mm-hmm. Teď až šel za 80 Martinez, takže tam spíš jde o to, že za takovýhle peníze ty by mohl odmítnout maximálně Bayern. Jo, ale stejně by asi 125 milionů, kdyby ho tam měl zrovna, tak by stejně jako Coutinho šel do Barcelony, že jo? Tak tam Liverpool to taky, jako je to přeci klub s obříma ambicema a nezvládnul udržet Coutinho, když hodili na stůl 150 milionů ze Španělska, jo, prostě ta liga na to není schopná konkurovat takovýmhle penězům z Anglie nebo ze Španělska. Ale víš, reálně tam Coutinho. Je to, že oni těch 125 milionů dostali, oni jich mali a prakticky jich nevyužili. Jo, a teď doufám, že tím Haalandem, který ho udělali, i když tam byly obrovská konkurence v tom, že ho chtěla španělský týmy, chtěli ho do Anglie, do toho, jestli udrží toho Sancha, tak to bude pro mě známka toho, že se trošku to obrací, no, a že už jsou schopný ten z těch hráčů udržet. Chtějí teda něco dlouhodobě dokázat. Za mě to, že právě šel třeba Haaland do toho Dortmundu, tak dává po všech stránkách smysl, protože on ten Dortmund vidí z mýho pohledu tak jako my, že on vidí to, že v Dortmundu bude dva, v úplným maximálním stropu 3 roky a potom půjde do opravdového jako velkého klubu. 3 už je vela. No 3 je až moc, jakože, ale jakože on tam vlastně teďka je tam půl roku a nevěřím tomu, že v maximálním, já si myslím, že půjde, že odehraje ještě jednu sezonu a půjde, ale v nějakým lepším případě odehraje dvě a pak už půjde na úplně jakože 1000000%, 100%. Jediná šance, kdyby nešel, je, že se mu přestane dařit nebo přijde těžký zranění. Jinak je za mě jako nereálný, aby v Dortmundu zůstal. A ten hlavní point nebyl to, že pustili Dembeleho. To, že pustili Dembeleho za ty peníze, dává smysl. Já osobně bych ho za ty prachy taky prodal. Ale ten point toho celého bylo, že nevím, za kolik přišel Jarmolenko, ale ty peníze 25. se celkově neinvestovaly do celého klubu. To znamená, že investovala se kolik? Možná 1/5 z toho celého z peněz, plus tam byly peníze za Aubu a ty se prakticky neinvestovaly jako vůbec. Tam to máš najednou 200 milionů, ze kterých se investovalo 20 a kam zmizelo těch 180. A tohle je za mě... Ako ono tam boli nějaké nákupy, ešte za nejaké milióny, že akože Dortmund nakúpil, ale on jedného top hráča nahradil, dajme tomu, piatimi, z ktorých tam už ani niektorí ani nie sú. S tým, že vlastne v tej sezóne vlastne oni za odchody zarobili 260 miliónov, tu to mám napísané, a nakúpili za 100. Čiže sú 160 miliónov v pluse a vlastne ešte ani zo svojho rozpočtu, ktorý možno mali vyhradené na investície, nedali nič. Mm-hmm. Chápeš, že proste oni sú v pluse 160 miliónov s tým, že ešte vlastne ani zo svojho nedali ani cent. Jo. No jasný, a to je to, co práve sme zmiňovali, akoby proste ty ambice v tomhle směru. Ja si nemyslím, že do budúcna to bude iný. Protože to by muselo přijít to, že přijde totální změna všeho, co Dortmund dělá a řeknou si, za Haalandej zůstává do konce smlouvy. Na jak dlouho má smlouvu? Na 5-6 let? Zůstává tady do konce. Prodáme ho i za cenu toho, dobrý, prodáme ho třeba rok před koncem smlouvy, anebo ho tady necháme až do konce, to stejný, Sancho. Zůstává tady, dokud
dokud prostě, no prostě zůstane tady, dokud bude mít smlouvu. A ty hráči to potom třeba podepíšou, protože oni nebudou chtít hrát 5 let ze stejnou smlouvu. Haalandovi za 5 let bude 25. Sančovi taky tak nějak. Jo, a tyhle hráči by potom i podepsali další prodloužení smlouvy, ale oni by 2, 3, 4 roky by je tam museli držet s tím stylem, že prostě seš tady, protože tě nikam jinam nepustíme. A to skoro jako nejde, jak tam byl příklad Coutinho, tak Liverpool Coutinho taky nechtěl pustit. A hlavně Liverpool v té době neměl v žádném případě ambice na titul. To byl klub, který byl v nějakém jakoby přerodu a Coutinho do Barcelony už se řešil hrozně jako dlouho. Takže to je zase jakoby trošku jiná situace a hlavně ty peníze do Coutinha se okamžitě investovaly zpátky a to je ten rozdíl, že přišel Van Dijk, který přišel asi za 80, plus se ty peníze potom investovaly, teď nevím, jestli přicházel Salah až po něm, nebo jak to přesně bylo. Alisson, stačilo ti právě Alisson, tak je to ten jistý post, ale prostě velká pálka. Jo, ale velký peníze do Alissona, takže zase se to investovalo zpátky, což je jako to podstatný, že zkrátka OK, můžeš prodat hráče a vždycky Barca Real budou nad všema klubama, co se týče nějaký síly kohokoliv tam dostat. Ale podstatný je, aby se to jako investovalo zpátky v momentě, kdy máš ty ambice na titul. U Liverpoolu to je vidět, teďka prostě dominují, protože ty peníze investovali zpátky. A kromě toho svého rozpočtu ještě investovali extra jako další peníze. Rozumně. Jinak asi by som to nejako uzavrel, bavili sme sa vlastne o tej dominancii, či bude pokračovať. Za mňa áno, bude, samozrejme môže vystreliť nejaký klub, akože napríklad ten Dortmund, na rok môže kľudne vystreliť, tí majú fakt skvelý, samozrejme sú tam nejaké resty, ale oni to vedia vhodne dokúpiť, ale z nejakého dlhodobého hľadiska, ak sa na to pozrieme, dajme tomu, ja neviem, 5 rokov alebo tak, za mňa Bayern proste neklesne, ani keby čo bolo, a tá ich nadvláda bude pokračovať. Samozrejme, OK, môže sa stať, že proste niekedy im sezóna uletí, niečo nevíde, ale z dlhodobého hľadiska nevidím ten Dortmund alebo to Lipsko, aby malo tú ambíciu v nejakom dlhodobom meradle proste konkurovať Bayernu. Vystreliť môžu, dlhodobé meradlo, udržať si najlepších hráčov, nakúpiť za peniaze, to tam nevidím. Čiže asi tak by to by som uzavrel. Štepán, ešte ak by si chcel niečo doplniť, tak kľudne. A potom sa vlastne presunieme na ďalšiu sezónu, pretože ideme 33 minút a sme na prvej téme. Ideme dál, OK. Takže vraciame sa k tejto sezóne. Vieme, že do nej vstupoval ako manažer Niko Kovač. Ten bol však po prvých 10 kolách odvolaný a odovzdával Bayern až na 4. mieste. Po prehre s Frankfurtom 5-1, na ten zápas si doteraz pamätám, tam bol vylúčený Boateng, myslím. No a kormidlo prevzal vlastne Hansi Flick, ktorý urobil titul. Zo sezóny, ktorá začala, poviem to až tak trochu možno prehnane katastrofálne, urobil titul. Do toho ešte prišli zranenia, zranil sa Zile, Hernández. Čo urobil Flick inak? Alebo za čo by sme ho mohli pochváliť, že čo zmenil v tom Bayerne, že zrazu sa z Bayernu stal opäť ten stroj, na aký sme zvyknutí. Štepan, môžeš ty? Asi to bolo všechno o komunikácii. Ja som držel dlouho, až do úplného konce nad Kovačem v ochranou ruku. Ja byl rád za to, že to je, když každý řekne, že to je támhle Chorvat, ale narodil se v Berlíně, takže som si říkal, že ta němčina je jak od rodáka. A pořád jsem si říkal, ať tam zůstane, hlavně ať neexperimentuju zase s nějakýma cizincema, ať jsem ho bral, jakože umí německy, slyší všechno v kabině. A teď se ukazuje, že to bylo skvělej tah a že prostě, jak se říká, že lepí balón, jo, že ho někdo má u nohy, tak takhle lepí kabinu Flick. A na všech bylo vidět totální změna nálady, i když tam i předtím se smáli Miller, že jo, to každý klub na špičkový úrovni dělá skvěle, že vypadali ty hráči šťastně i pod tím Kovačem na nějakých fotkách a záznamech, ale teď to je všechno přirozenější, jo, je to vidět, je to silný, je tam mezi nima pouto a už jak se několikrát zmiňovalo, Flick je dovedl 2014 jako asistent trenéra Němce na finále mistrovství světa, takže ty zkušenosti jsou asi mnohem větší, než jsme si mysleli, minimálně s tou komunikací učil se
od těch nejlepších s těma nejlepšíma hráčema, kdy Bayern vlastně byl mašina, porážel Barcelonu 7-0 ve dvojzápase, pak v mistrovství světa poráželi Brazílii 7-1, když poločase přestali hrát, takže vlastně vedl ty nejlepší fotbalisty na světě, takže jak někdo si mohl myslet, že to je nováček a že nebudou mít respekt a tak, tak naopak ho měli mnohem větší než ke Kovačovi, který vlastně oba dva s bratrem, když hráli za Bayern, tak tam byli jenom průměrní hráči a Flick jako hráč Bayernu jako trenér obstál a myslím si, že tam skvěle funguje chemie mezi kabinou a trenérem. Mm-hmm. Já len dodám, že Flick aktuálně ťahá sériu 18 zápasov bez prehry v Bundeslige, čo je niečo neskutočné. Práža, ako sa na to pozeraš ty? Očakával si od Flicka takúto akože nadúpanú formu, pretože on začal dvomi víťazstvami, potom dva zápasy prehral a potom je tá séria 18 zápasov bez prehry s brutálnymi výsledkami, vysokými, veľký počet gólov. Očakával si niečo také, že mohol by ten Bayern až tak pozdvihnúť a dotiahnuť to na titul? Hele, já si myslím, že to asi nikdo jako neočekával předem, že kdyby se zeptal kohokoliv, tak ti nikdo neřekl, že Bayern suverénně vyhraje titul. A, nebo, no, je to suverénně, to se zhodněme. A určitě by se našlo spoustu lidí, kteří by ty typovali, že můžou vyhrát titul, ale určitě ne tím stylem, že prostě bude mít takovouhle sérii. Já si myslím, že už to tady bylo řečeno i víckrát v předchozích podcastech. Já jsem byl na začátku k Flickovi skeptický, tak jako jsem ke každému dočasnému manažerovi, který nemá tolik zkušeností a zatím ukazuje, že mu to funguje skvěle. Kabina pod ním funguje, hráči hrajou výborně. Teďka samozřejmě se ukáže zase, jak tu kabinu, nebo jak ten kádr dokáže doplnit, na kterých postech dokáže získat, případně jak ten kádr zase okysličit dál, protože to je zase druhá jakoby fáze toho trenérství. Teďka otázka, stará se o přestupy on, nebo se stará někdo ve vedení, nevím jak to přímo funguje v Bayernu, nebo jestli se to nějak půlí, jestli tam je jakože sportovní ředitel, který dohlíží na přestupy. Otázka pro Štěpána asi. Hodně prohlášení by přímo od Flicka třeba, že už Vosaneo takový zájem nemá, teď se zase vrátil, takže si myslím, že to jde hodně od něj, že tam byl i konflikt mezi ním a Salihamidžičem, ten se pak ututlal, takže bylo vidět, že Salihamidžič, tím, že vlastně měl skoro podepsanýho Saneo, kdyby ho Guardiola nepostavil skoro do pouťáku, tak by byl v Mnichově a všichni ho kritizovali, Salihamidžiče. Takže on chtěl všem dokázat, že to udělá ať přes přemrštěných 120 milionů euro. A teď najednou Flick, mu to je jeho jediný věc, za kterou si konečně mohl udělat odpustek oproti skoro všem fanouškům, teda ne mě, jo, mě nevadilo, že nekupovali Saneho, já byl furt v klidu, já furt musel odrážet útoky, že Bayern nikoho nekupuje, říkám, křídla máme, jo, ale dobře, a teď najednou přišel Flick, co řekl, že vlastně toho Saneho nepotřebuje. Jo, takže určitě tam má velkou pravomoc jako manažer, jako v Anglii, že on si ukazuje na ty hráče. Okay. No, v tom případě bude i důležitý určitě, koho on si vybere, jaký hráče bude chtít, na jaký posty a jakým způsobem to doplní, ale tam nejde nic jiného, než ho pochválit za tu dobu, co tam je. Tam není asi potřeba k tomu nic nějak extra co dodávat. Samozřejmě bude otázka, musí na to navázat v příští sezóně, pokud na to naváže, záleží zase, jak bude reagovat v Lize mistrů v momentě, kdy se třeba nebude dařit, jak dokáže pracovat s taktikou proti těm největším týmům. Je tam pořád určitě ještě spousta nezodpovězených otázek, ale rozjezd má absolutně fantastický a klidně může s Bayernem tu Ligu mistrů vyhrát. nikdo neříká, že to nejde. Takže Liga mistrů ještě prejdeme. Mm-hmm. Každopádně Štěpán rozprával o té kabíně, s tím se asi dá souhlasit, to povedal vlastně i verejně Thomas Müller. On povedal, akože porovnával akože Kovača s Flickom a on povedal, že Flick je taký, že on vám presne napíše, čo máte robiť a ako keby on to porovnával s tým obchodom. Že idete do obchodu a manželka vám napíše presný zoznam, čo máte nakúpiť, vy to urobíte, vrátite sa späť a ste za vodou, že urobili ste to, čo ste urobiť mali. A že Kovač to podával takým štýlom, že choď do obchodu a prík vlastne s tým, aby sme mali dobrú večeru. A nepovedal to nejako konkrétne. Jo, nejak takto to bolo, ja to nejako parafrázujem len tak z hlavy. Ale nejakým tým štýlom to vlastne dával, že
Flick presne čo chce od každého hráča, nejak to takto striktne to akože vyžaduje. To je jedna vec, ale už keď sme pri tom Millerovi, tak mám tu akože dve mená, ktoré chcem vlastne s Flickom spojiť. Jedno je to jenom, ten Miller. Sorry, ja ti do toho jenom skočím, jenom než sa to udrží to v hlavě. Hele, co se týče toho, co říkáš, jedna z nejdůležitějších věcí u trenérů. Musí přesně vědět, jakým stylem chtějí hrát a co přesně očekává od svých hráčů. Tohle jsou věci, které my nevidíme. V momentě, pokud tohle Flick má obrovskou výhodu oproti většině trenérů, nebo ne většině, ale velké části trenérů, kteří tohle nemají. Takže jenom tohle jsem chtěl jakože zdůraznit tu myšlenku, že tohle je hrozně, hrozně důležitý. Není to, musíš vědět přesně, jakým stylem chceš hrát a co konkrétně od těch hráčů chceš. Jo, a podal to přímo Miller tímto stylem, že vlastně presne naordinuje, čo chce a dával to s tým nákupom. Akože. Mm-hmm. No a čo sa týka tých hráčov, tak chcem spomenúť tie dve mená. Prvý je Miller, ktorý vlastne pod Kovačom odohral iba 451 minút za tých 10 zápasov v Bundeslige, mal 4 asistencie. Prišiel Flick, v základe nehral vlastne Miller iba 2 zápasy a ešte k tomu raz kvôli akože bol suspendovaný, čiže to sú 3 zápasy a zaznamenal 16 asistencií v Bundeslige. To je niečo neskutočné. Čiže, čo hovoríš, Štepán, na toho Millera pod Flickom? Pretože jeho môžeme akože vyslovene označiť za kľúčového hráča. Čo pod Kovačom asi neplatilo. Určite potvrdil tu moji mýlku s tým Kovačem, nebo to, že to bolo dobře, že šel pryč a že našli skvělýho trenéra a udělal rekord v asistencích Miller a vrací se do stejný pohody, jako byl pod Juppem Hankesem. A já jsem ho už viděl, jakože duše týmu, těžce se mi to říkalo, ale že jestli se tam má někdo nahradit, tak se má nahradit Havertz. Právě má nahradit Millera. A já teďkon si furt přeju, aby přišel Havertz na prvním místě, ale nevím. V téhle formě nejde vyřadit duši týmu. Jo? Já jsem už říkal, nejsem jako El Mourinho a takhle, co zametá s hvězdama, jo, jako s Čechem a s dalšíma, že říká, že myslí jenom na vítězství, podle mě je to důležitý, když starší hráč může být furt skvělej, prokázal to AC Milan, který vyhrával Ligy mistrů, jo, jakoby s nejstaršíma týmama, o x let starší než konkurence, o 6-7 let a porazil, takže Liverpool třeba ve finále Ligy mistrů a takže teďkon díky tomu, jak šel nahoru, tak přemýšlím, jak na příští rok tu sestavu bych poskládal, kdyby tam byl Havertz a aby tam musel být asi nějaký velký kolotoč mezi nimi, protože Miller musí po tomhle, co předvádí, hrát pořád dál. Mm. K tomu ještě prejdeme k té další sezóně. Práže, očekával si ty od Millera takýto akože vzostup, alebo ako návrat, alebo ako to vlastně pomenovat, ani nevím, to je životná forma možno aj. Nevím, jestli životní, protože on měl sezóny, kdy byl fakt jako brutální, kdy dával hrozně moc gólů, hrozně moc asistencí. Ale toto je prostě brutal za tak krátký čas. Mm-hmm. Víš, to je reálně, já nevím, to je 19 zápasů, 16 asistencí. To je stejné, co u Flicka. Určitě zase nemůžu říct, že bych to čekal v žádném případě. Spíš určitě mnohem, čekal jsem víc, že Miller hrát nebude, anebo že nebude hrát dobře, než to, že dá 16 asistencí, na to bych si v životě nevsadil, ale to podle mě jako nikdo, koho mám ve svém okolí, tak by tohle neřekl o Millerovi. Kvůli tomu, jakým stylem poslední jakoby, dejme tomu, 2 roky třeba hrál. Takže určitě je to velký překvapení a zároveň souhlasím i s tím, co říkal Štěpán. Ono to klidně může posunout příchod Havertze. Jakože s tou formou, kterou má momentálně Miller, je nereálný, aby ho posadil. Kdokoliv, včetně Havertze. To je jako, že Havertz by si přišel sednout na lavičku. No, určite. Takže k tomu sa ale ešte dostaneme k tým posilám, tam to potom rozoberieme. Druhé meno, ktoré som chcel vytiahnuť, je Kimmich. Ten pod Kovačom ešte často vlastne rotoval medzi pravým bekom a stredným záložníkom. Flick mu dal už jasnú pozíciu, je to proste stredný záložník. S čím som ja na začiatku bol taký, že neviem, pretože ten pravý bek mi v tom Bayerne proste nikdy aktuálne mi nereže ten Pavard a bol som taký, že asi radšej toho Kimmicha na pravého beka a do stredu hodiť Tolisa alebo Gorecku. Každopádne Flick mu dal už jasnú pozíciu a bolo to asi aj dosť kľúčové. Štepan, ako sa ty pozeráš na toho Kimmicha s odstupom času? Lebo ty si bol tiež taký, že
radši asi na toho pravého beka ako do stredu zálohy a s odstupom času mení svoj názor? Překvapivě jo, ale... Já tiež. Teď řeknu k tomu Kovačovi ještě, to byla jediná věc, co mi na Kovačovi vadilo, že se vlastně uchyloval k tomu, že dával Kimmicha na střed, takže jak říkáte, že ještě rotoval, tak to jsem, já furt jsem v něj doufal, že se to otočí, s Frankfurtem měl skvělý výsledky a říkal jsem si, ty děláš to stejný, co dělal Guardiola s Lámem a proto já, už to bylo minule slyšet, toho Guardiolu nemůžu vystát jako trenéra Bayernu. Ještě říkám všem, je to skvělý trenér, ale pro Tiki Taka nebo pro Manchester City, kde má neomezený rozpočet. A ten mi dělal to, že mi najednou Láma začal dávat na střed mistra světa 2014 pravýho beka. A to samý začal dělat Kovač i s Kimmichem a já jsem si říkal, a je to tady zase a Kovači končíš u mě, protože děláš stejnou chybu jako Guardiola. Ovšem s tím rozdílem, když to teď vezmu nad věcí, tak Kimmich hrál toho středního záložníka už jako v juniorce, když byl ve Stuttgartu v Lipsku na hostování, tam byl ten přesun sice jako z Lipska, ale hrál hlavně ve Stuttgartu. Je v mládežnických kategoriích vyhrával mistrovství Německa. Takže to vlastně není úplně případ Láma, který byl kovaný pravej back. Jo? Takže dobře, takže říkám Kimmich. Není úplný případ Láma, ale ať na tom středu nehraje s Tiagem. Takže jestli, dobře, připouštím, že je na tom středu skvělej, ale nemůže tam být s dalším prťavým hráčem. Takže potřebuji, aby na tom, nebo myslím, že Bayern potřebuje, aby ve středu záloze. Jestli bude Kimmich uprostřed, tak tam musí být Goretzka, což teďkon v posledních 5 zápasů se stalo. Vyhráli v Dortmundu, Tiago je zase mimo a to si tam teda Kimmicha dovedu představit. A to jsem si uvědomil. Mě hrozně vadilo, že šel Lám do středu zálohy, protože jsme neměli alternativu na pravýho beka, kde byl Rafinha. A Rafinha byl 5 let slabý místo Bayernu. Jo? Vy si myslíte, co jsem tak postřehl, že Pavard taky nic moc, že byste tam dělali náhradu, ale Pavard je rozhodně mnohem lepší, je gólovej, má centry, umí naskočit na hlavu, udělá taky nějaký kicks jako Rafinha, ale dopředu je o 100% lepší. Mm-hmm. Takže proto nemám problém s Kimmichem tolik jako za Guardioli, když hrál Lám na středu a my jsme neměli žádnýho pravýho obránce. Měli jsme tam katastrofickýho největší omyl posledních 10 let Bayernu Rafinhu, který teď si bude otvírat hubu na Kovače. Jo, ten by se měl někam zakopat a vůbec o Bayernu nemluvit a nepřipomínat se nám. Jo, takže my tam teď tu náhradu máme na toho pravýho beka, v pozici skvělého hlavičkáře, jo, dokáže vystřelit z první pro mistrovství světa, nejhezčí gol mistrovství světa, takže my to teď s tím nemám takový problém, protože nám nevyplo tohle místo na téhle pravý straně, díky tomu, že tam máme náhradu. Takže ano, ať je Kimmich uprostřed. Práža, ty a Kimmich strach je zálohy, ty si to vlastně želal. Já jsem byl, ako jsem už vrával, taký, že vzhľadom na toho Pavarda na pravého beka, asi radšej Kimmicha napravo, a do stredu toho Gorecko alebo Tolisa. Ty si bol taký, že nie, že vlastne Kimmich do stredu za každú cenu, čiže asi si s tým spokojný, že Flick to už asi jasne nastavil, že Kimmich je stredný záložník. Jo. Ja v Kimmichovi, ja som to říkal niekoľkrát, ja v Kimmichovi vidím extrémne inteligentního a speciálního fotbalistu, ktorý patrí do prostred hřiště. A říkal som to už akože delší dobu, takže určite jednoznačne. Za mě Pavard není top pravej back hodnej opravdovýho jakože velkoklubu. Myslím si, že ho z dlouhodobého hlediska Bayern určitě nahradí, ale směrem dozadu je v pohodě. Je, nevím teďka, kolik má gólu, ale ještě pan říkal, že i gólovej. Centry jakože v pohodě. Spíš já mám u Pavarda mám problém s tím, že on v mezihře, respektive ne v mezihře, ale on je prostě hrozně těžkopádnej, takže mu to hrozně trvá. Takže v momentě, jo, dejme tomu, když máš na prvním beku třeba Kancela, tak je to týpek, který prostě může jít do rychlý kombinace, víš, že dokáže i obejít proti hráče, a nebo Arnold a podobný hráči. Naběhne si do prostoru. No a naběhne si i do prostoru a víš, že tam dokáže trošku udělat rozdíl, což od moderních pravých beků očekáváš a to Pavard nemá. On ze statického místa dokáže nacentrovat, tomu neberu, je silnej ve vzduchu, OK, je výborný defenzivně,
to je všechno v pohodě, jenom na toho top pravýho beka mě tam chybí ještě ta extra nadstavba, ale jak jsem říkal, Kimmich i za cenu toho, že Pavard bude na pravém beku, tak i za tuhle cenu za mě Kimmich patří do prostřed hřiště, protože já jsem toho názoru, že střed hřiště ti vyhrává zápasy. V momentě, kdy máš top střed hřiště, tak ne, že bys nemusel řešit nic jiného, ale je to podle mě základ kvalitního týmu. A v momentě, kdy máš takový střed hřiště, jaký má Bayern, tak dává smysl, že si ti daří. Ale tak na porovnanie, stačí si porovnať Alfonza Davisa naľavo, ktorý tam šprintuje hore dole, a Pavarda, ktorý dokým sa dostane na tú pozíciu toho Davisa, tak mu to trošku trvá proste. On proste, nechcem povedať, že nešprintuje, ale trvá mu to, dokým sa dostane do tých pozícií ako Alfonso Davis. Nemá na to fyzický dispozice, to není, akože by to bola kritika na nej, on zkrátka není kovaný pravej back, protože jo. On na to fyzicky je proste hrozne vysoký a má hrozne moc svalů. Takže to je jako kdybyste Ramose vrátili na pravýho beka. On už nikdy nebude ten Ramos, který před několika lety byl jeden z nejlepších pravých beků na světě. Já s tím souhlasím. Čiže to byli ty dva hráči, kteří jsem chcel nějako vyzdvihnout, ale samozřejmě nemůžeme zabúdať na další, kteří podle mě byli klíčoví v honbě za titulom. Ako prvého tu mám Lewandowského, čo k němu povedať. 40 zápasov celkovo za Bayern v tejto sezóne, 46 gólov. A jednoduchá otázka na vás, my sme to myslím rozoberali už práža v rozkecánoch, ktoré vyšlo dneska, respektíve pre vás v stredu. Je pre teba Štepán Lewandowski najlepší útočník na svete v súčasnosti? Jo, je, podľa toho, kolik dal gólu, a zase znehodnocuje jeho výkony pro nějaký lidi jenom to, že mají pocit, že hraje jenom v Bundeslize, ale když se podíváme na góly v Lize mistrů, tak je nejlepší. Tak je taky nejlepší, jo. Takže furt lidi vynechávají tu Bundesligu, jakože to není pro ně metr. Ale pro mě, jako koho jinýho mám říct, jako fanoušek Bayernu, když dá letos nejvíc gólů, než že to tak je. Jo, jako Ronaldo, excelentní, že jo, co vyhrál za tituly a tohle, ale letos i Immobile má víc, o 6 gólů víc, že jo, v Lazio Řím, než je Ronaldo, takže Ronaldo můžeme letos úplně škrtnout, ten tam prostě není. A Messi, no prostě nedal to, vidím to letos určitě Lewandowski nejlepší útočník. Já s tím absolutně souhlasím. Práža, ty si rozprával, že pro těba stále ten favorit, ten Ronaldo. Hele, takhle, ono, pokud se podíváš čistě za letošní sezónu, tak to musí být Leva. No, tak to, prostě berme současnost, prostě současnosti nejlepší útočník na světě. Současnost, to ne je současnost a letošní sezóna. Pokud se budeme bavit čistě letošní sezóna, tak za mě souhlasím s tím Levou. Ale já mám u Ronalda furt to spojený s tou Ligou mistrů. To znamená, ona nebyla vyřazovat, nebo ve finále hrál se jeden zápas vyřazovací části, a já bych tohle hodnotil až po sezóně, protože za mě Ronaldo je speciální v tom, že on dokáže dávat ty goly v těch nejdůležitějších zápasech. On už teďka je nedává tolik jako dřív, že no, i tak jich dává dost, ale už jich nedává tolik třeba jako Leva, že by každý zápas dával goly, ale on dokáže fakt zapnout ty nejdůležitější zápasy, jak jsme viděli minulý rok, prostě hat-trickem, když potřeboval Juve, se střelil Atletico. A proto byl za mě Ronaldo jako nejlepší. Letos ještě nepřišla podle mě ta jeho klíčová část. Uvidíme, v momentě, kdy Ronaldo vyhoří v Lize mistrů, tak není o čem, a Lewandowski je za ten rok nejlepší. Ale v momentě, kdy zase bude nejlepší v těch klíčových zápasech, tak jsem jakoby pro Ronaldo. Protože ve finále, zase nechci to nějak znehodnocovat, ale to, že dáš 3 góly Frankfurtu a nebo Sassuolu, tak to je sice hezký, ale ve finále tebe zajímá to, aby tam přišel ten rozhodující gol v těch nejdůležitějších zápasech. A tím vůbec nechci schazovat Lewandowski. Lewandowski je top, vynikající, jakože fantastický útočník a pro mě spolu s Ronaldem jako nejlepší na světě. Ale chtěl bych od něj, nebo potřeboval bych od Levy ještě to, aby fakt byl naprosto rozhodující v těch úplně klíčových zápasech, což on je, ale není tak totálně dominantní jako Ronaldo, protože Ronaldo je v tomhle fakt jakože totálně speciální ze všech hráčů na světě, že on dokáže chvilku i hrát blbě, ví, že ani moc se mu nedaří, ale pak přijde ten klíčový zápas a on ti dá hat-trick, on ti dá 2 góly. A viděl si, co on prostě dělal jakože v Reálu v těch vyřazovacích částech, on jako několikrát tu Ligu mistrů vyhrál on, že jo. Kdy fakt v těch klíčových, on dal 3 góly, 2 góly, 1 gól, 2 góly, 3 góly a takhle vypadala jeho vyřazovací část, to bylo fakt šílený.
Takže z tohohle pohledu jsem někde mezi, ale pokud budeme hodnotit prozatímní sezónu, tak určitě Lewandowski. Mm. OK. A k těm ještě minulým, jenom já trošku přidám s tím Levou, který měl dost velkou smůlu, protože Ronaldo je fenomén s tím, co dával v těch vyrazovacích, ale já říkám, že ty dva tituly, nebo ze 4 titulů v Reálu, neměli být Reálu Madrid, bylo tam offside s Bayernem Mnichov, jo, s Bayernem, nám tam vydali na penaltu a bohužel, jaký je Leva útočník, kdy dal 4 góly za Dortmund Reálu Madrid a vyřadil on, že jo, v roce 2013, takže jenom proto, že byla překážka ve finále Bayern, tak ten titul neudělal a potom on se nám dvakrát zase s Reálem, že to všechno, tohle ta sláva padla Ronaldovi do klína za ty góly z offsideu, co tam dával, tak Lewandowski byl dvakrát zraněný. Jednou se blbě skutálo na rameno, takže on vždycky nastupoval v tomhle klíčovém zápasu, kdy on se měl stát i tím rozdílovým hráčem v těchto velkých zápasech, tak on prostě byl na 40% nastoupil jenom proto, že tam prostě ale měl vykloubený rameno, jo, byl 14 dnů předtím mimo a pak se mu to zase zopakovalo za rok, takže strašná smůla a tímhle s tím vlastně předčil v tom srovnání, protože kdo vyhrál Ligu mistrů, tak je král a vlastně i kvůli tomuhle minimálně dvakrát se to prostě stal slavným Ronaldo a ne Lewandowski, no, bohužel. Mm. Dává smysl. Pojďme ďalej, můžeme tak akože stručnější asi aj. Ďalším hráčom, ktorého treba v tejto sezóne vyzdvihnúť, aspoň za mňa, je teda Alfonso Davies, ktorý sa stal, nechcem povedať, že úplne najlepší, ale asi jedným z najlepších ľavých bekov na svete. A je to vlastne pravý krídelník, ktorý prišiel z Kanady. Levý krídelník, no. Okay. Čiže, ako by ste zhodnotili vlastne vy Daviesa a čo s ním do budúcnosti, lebo to je za mňa asi dosť také rozhodujúce. Čo s ním do budúcnosti, keď hraje na tom bekovi tak skvelo. Práže, môžeš ty prvý? Hmm. Je otázka, jak Bayern bude mít poskládaný křídla. První věc. Jinak ty si říkal, že byl pravý křídelník, nebo spíš levý křídelník? Já jsem viděl právě ty videa, keď ještě prestupoval z Vancouveru, myslím. Okay, a viděl jsem ho často napravo na těch highlightoch, že si to dával právě na tu ľavačku, jo, vieš? Jo, chápu, okej. Okay. Ale chápu, pohoda. Hele, je to nepodstatné. Za mě momentálně je to vynikající levý back, určitě není nejlepší na světě, ale patří do top 5 momentálníma výkonama, možná i do top 3 bych řekl. Já bych ho dal momentálně určitě do top 3 levých backů. Osobně bych ho dal hned za Robertsona jako druhýho nejlepšího levýho backa, co se týče současných výkonů. Jestli by měl jít na křídlo, dobrá otázka, kdybych na to tak věděl. Dajme tomu z jednoho z nejlepších obránců na světě, robiť, já nevím, možno 20. nejlepší křídlo, asi je to škoda. Je to škoda, ale co když z něho bude druhej Sané? Víš, jakože za mě by byla blbost to neskusit. Na druhou stranu si ho dovedu představit i dlouhodobě na tom levém backu, protože on je defenzivně fakt vynikající. A i když pozičně to úplně není tak dokonalý, tak dneska od těch backů nechceš, aby to byl druhej Gary Neville. Samozřejmě mluvím o levým backovi, nebo dobře, jinak, nechceš, aby to byl druhý William Gallas. Jo, ty prostě potřebuješ někoho, kdo ti bude přinášet i směrem dopředu něco. A to je právě to, co Alfonso Davies dokáže výborně, je to moderní levý back. Osobně bych se nebránil tomu ani, aby zůstal na tom levým backu z dlouhodobého hlediska, už jenom z pohledu na to, že Alaba vlastně hraje na stoperu, hraje tam skvěle. Na druhou stranu, když to dám čistě ekonomicky, křídla jsou dražší než beci. Takže ty v momentě, kdy z něho uděláš top křídlo, tak ušetříš a toho levýho beka můžeš koupit. Jo, když to řeknu takhle. Zatímco levý křídlo koupíš fakt za raketu, fakt nějaký ultra top. Takže hele, já asi nemám na tohle úplně rozhodující tvrzení, protože pořád je hrozně mladý a já osobně bych ho zkusil na té pozici toho křídla. A uviděl bych. Tam to bude těžký, že na tom backovi se od něj neočekávají tolik góly ani asistence, ale na křídle bude muset být produktivní a to je úplně jiný tlak. Na backu víš, můžeš odehrát dobře
uděláš dobrou kličku, přejdeš, seš dobrý v kombinaci a tak dále, ale pro křídla je rozhodující, jak se rozhodnou v té nejdůležitější části, předfinální, finální fáze. A to je to, kde se teprve ukáže, jak na tom on je. Takže tak, takže uvidíme. A to je něco, co jsem narážel, víš, že prostě, či se to oplatí robiť z nejlepšího levého beka pravého křídelníka. Štěpán, jako ty? Musí se zkusit na záloze, já ho furt nepovažuji jako nejlepšího levýho beka, teď tam odehrál pár zápasů, 10-15, ale my nevíme, čo je schopný v záloze a nemůžeme to jen jako zkusit, že bude levý bek. Navíc my ty levý beky dva máme. My máme Alabu, který teď zaskakuje na liberu, a máme i Lukase, nejdražší posilu Bayernu, který byl furt zraněný, neměl prostor hrát 10 zápasů v řadě, aby ukázal, že i on může být. Jo, a oba dva tyhle z těch hráči můžou nastupovat, jak uprostřed ukázal dlouhodobě Alaba, ještě líp to umí Lucas Hernandez nastupovat vlevo. Takže nás netlačí vůbec bota na, jo, na levém beku. A ještě chci říct, včera se zapsal dvěma věcma právě Davis, koukali jste na zápas s Brémama. Jo, jo, koukal jsem, no. Za první dostal červenou kartu, ale teda... Dost nezasloužená přesnou, za mě, no. No, no, ta druhá byla zbytečná, ale co je podstatnější, on udělal včera zase rekord v Bundeslize v rychlosti, 36,5 km za hodinu. 36 km, no, no. Takže to musí se zkusit, co bude předvádět na křídle, když vezmu aktuální situaci, kdy Coman se zlepšil, všichni se zlepšili pod Flickem, ale nezlepšil se natolik, že si myslím, že by hravě tam mohl být Davies minimálně na tom stejně. Jako Coman a musíme tam mít tři skvělý křídla a spíš čtyři, takže ještě tam je na záskok, jak jsem říkal, ten Perišič, který jste moc nerozuměli ten nákup, ale když budeme pod tlakem, budou tam hlavičky, centry, ať tam nastoupí všichni ty věže, co máme, včetně Perišiče, takže tam potřebujeme mít tři super rychlý hráče, jako jsou tyhle tři, a to je Davies, Coman a Gnabry, takže bych to určitě vyzkoušel, a když tam bude v sezónu to tam nebude dávat, tak se pak může vrátit zpátky na toho beka. Jo? Alaba třeba odejde, už taky není nejmladší, hrál finále Ligy mistrů v roce 2013. A stále nemá kontrakt. 8 let, no, neprodlužuje jedinej, takže pak se na to budu koukat jinak, až tam Alaba nebude. Ale teď pro boha je tam ještě Alaba, je tam ten Lukas, takže musíme zkusit Davise na záloze. A dobře, někdo poznamenal, nějaký fanoušek, když jsme mi nedávali jedenáctku, že to může být pravý křídlo, protože tak i dával góla v Audi Cupu. Takhle si to přesně hodil, jako říkáte, v té Kanadě, na ten střed z pravý strany, jako to vlastně takhle to vozil balóny Robben, že jo, jako pak kopal levou nohou. Takže i tohle umí, takže takhle se přesně může střídat s Gnabrym, jo, měnit si pozice levá, pravá, prostě na křídle. Bude to určite zaujímavé, že ako sa to bude vyvíjať celé. Ja vravím, mne sa na tom ľavom bekovi páči, akože fakt, akože brutálne. Ale asi tú šancu na tom krídle si zaslúži. Na tom sa asi zhodneme všetci. Mm-hmm. Ďalej otázka, ktorú by som možno ani nezačal, keby sme si vlastne so Štepánom vlastne nepísali na Facebooku v skupine o Bayerne. A mám tu takú poznámku, že Goretzka versus Thiago. Že kto? To je celé, čo tam napísané. A dôvod je ten, že Štepán, ty si vlastne písal, že s Goreckom je ten Bayern taký viac priamočiarejší, že ten Kimmich, on sa tam s tou loptou dokáže vyhrať, ale keď už je pri ňom ten Thiago, že už sa tam vlastne s tou loptou hrajkajú dvaja na tom jednom piesočku a že je to také pomalé, že si to vlastne ťukajú, pinkajú a tak, a že s tým Goreckom, tým silovým hráčom, takým priamočiarejším, je ten Bayern taký, že sa ti viacej páči. Čiže čo by si mi k tomu povedal, že prečo možno ten dôvod, že prečo ten Thiago nie, ten Goretzka áno, a ako sa na to celé pozeráš ty? Jo, ja som vám říkal pred tým podcastem, že som sa zase nestihl pripraviť, ako niekdy mám chuť si udiať nejaké poznámky. Jedinou vec, co som si pripravil, je Thiago. Takže, okay. Takže si mi nahrál. Já tam furt vidím pachuť Guardioli, toho Thiaga. Někdo mi minule vyčet, že jsem zapomněl, když jsem se bavil o posilách Guardioli, který vlastně v Bayernu žádný nezůstali, všichni šli pryč. Nebudu se k ním vracet, to si můžou lidi poslechnout ještě jednou. Tak jsem zapomněl říct Thiaga a možná i schválně, protože vy jste ho minule jmenovali jako nejúžitečnějšího hráče, takže já vaše podcasty
si často dávám a tohle to mě zaujalo, protože on pro nás není vůbec důležitý, protože neudělal nic pro Bayern, navíc jak se říká rozdílový hráč v nějakém finále, zmínili jsme Lewandowského, že vlastně oproti Ronaldovi tam nejsou žádný góly v těch finále, nebo že to ještě neudělal pro titul, tak já teď tady mám výčet něco k Tiagovi. Přišel v roce 2013, ještě předtím v roce 2012 stihnul vynechat olympijské hry jako 20-letý, na 5 měsíců byl zraněný. Pak si ho Guardiola přitáhl, teď se omlouvám, jo? Ale takže přišel v létě 2013. Hned v červenci 2013 se zranil, operace do prosince 2013, 4 měsíce nehrál. V únoru 2014 rekord přihrávek v Bundeslize. To, za co jsem odsuzoval Barcelonu a pro co se mi nelíbila, tiki-taka, Xavi, Iniesta, Messi, ty jejich krátký přihrávky před vápnem, tak to udělal pod Guardiolou Thiago, začal dělat z Bayernu. Březen 2014 nestihne mistrovství světa, protože se zranil. Návrat není jasný. Plán návratu březen 2015, to znamená za rok, ale Guardiola ho nenechal léčit naším lékařem, který včera nebo předevčírem řekl, že skončí. Je to slavný Wolfhard, který mu Guardiola ironicky tleskal na střídačce, když se zranil ještě tam, když tam byl 3 roky nějaký hráč, tak mu tam tleskal. Tak si představte, že ten Guardiola poslal Thiaga léčit do Španělska a po roce přiznal, že to byla chyba. A Thiago nehrál dalších 14 měsíců, musel znova na reoperaci a tu už mu provedl Wolfhard. Toho času byl Thiago 2 roky v Bayernu a v dubnu 2015 sláva tleskáme Thiagovi první gól v Lize mistrů. Jo, takže ten pro vás nejužitečnější hráč Bayernu dal po 2 letech prvního góla v Lize mistrů. Proto, ironicky říkám proto, za 4 měsíce prodloužení smlouvy. Jo, se začal spekulovat. Hned na to listopad 2015, zranění kolena, do února 2016. 3 měsíce mimo. Teď střešnička na dortu, teď poslouchejte. Jsme v říjnu 2016, ukončení spolupráce Thiaga s agentem Perem Guardiolou. Ne Pepem Guardiolou, ale Perem Guardiolou. Víte, kdo byl agentem tohohle z toho Thiaga? Bratr Guardioli. Takže malá domů, jo, těhle z těch Guardiolů, obdivovaných na celém světě. Takže tam byla mladá, takže takhle ještě přišel, takže za ten nákup si ještě přivydělala celá rodina Guardiolů. Listopad 2016 zranění, do ledna 2017 pravá noha, bez soustředění. 3 měsíce mimo. Duben 2017, Bayer chce prodloužit. S Guardiolou, jo? Pardon, s Thiagem. S Thiagom. Červenec 2017 až listopad 2017 opět netrénuje. O týden později nastupuje do zápasu, týden na to netrénuje, celý se to prodlužuje na 13 měsíců. To už je druhých 13 až 14 měsíců za 3 roky. Mateus, květen 2018, ať už ho prodají. 10/2018, jsme říjem 2018, zranit na několik týdnů, listopad 2018 nabírá kondici, týden na to, ještě není fit, 28.11. vrací se, 2. února bude chybět, takže mi nestačil jeden papír, já už to zkrátím, protože se v tom nikdo není schopnej už prostě vidět, kde jsem, takže já jsem si to tady nasčítal, 37 měsíců byl Thiago zraněný do důležitých zápasů v Lize mistrů, kdy i pod Guardiolou se nám vždycky zranil Robben, protože Jupp Heynckes stavěl Robbena jenom do op jednoho zápasu, proto se říká, že v sezóně, kdy vyhrál Bayern ligu mistrů, tak hrál Miller na křídle. Není to pravda, Miller naskakoval na křídle do zápasu, kdy tam nehrál Robben, protože ho Jupp Heynckes záměrně střídal, protože věděl, že Robben nevydrží 2 zápasy. Pak přišel Guardiola, Immerwähre se mu zraňoval Robben, protože hrál každý zápas, protože on bez Robbena neuměl hrát. Dokonce, než se nám zranil před semifinále s Realem Madrid, tak Robben byl nejlepší střelec Bundesligy. To znamená, že hrál furt, ale nevydržel do zlomového okamžiku do semifinále s Realem Madrid.
A to stejný, takhle se nám furt zraňuje Thiago. Takže vy vidíte Thiaga jednou za čas, jak udělá svojí hru tělem, že jde doleva doprava, hráč si před ním sedne na zadek, ale to nám nestačí pro to, aby jsme s takovýmhle hráčem vyhrávali Ligu mistrů. Jo? Takže není víc skleněný hráč, já nevím, jestli kdyby jsme ho porovnali s Rosickým, kdo by vyhrál, jo? S těma zraněníma, co předváděl v Arsenálu, potom Rosický. Já i s tím, co říkáš, jakože souhlasím, protože on Thiago byl jakože dlouhodobě fakt jako hrozně často zraněný, ale já to teďka hledám, já mám takový, nemáš tam statistiky, jak je to v posledních 2 letech? Já jsem k tomu nedošel, ale mám tady listopad 2019 zraněná ruka. Já už to sleduji. Moment, já už můžu, leden 2020, opouští soustředění a teďkon, květen 2020, jsme v reálu lidi, jo, už nemluvím o 5 let zpátky, spekulace o nové smlouvě. Na to 22. května zranění a včera poslední zpráva 12.6. operace maximálně bude v pořádku do toho turnaje Ligy mistrů v Portugalsku. Takže on se nám zase teď, když se o něm bavíme, zranil. Mm-hmm. Hele, jo. Mám tu statistiku. Já taky, já jsem to teďka tady našel, ale za poslední jakože 2 roky, když dáme sezonu 18-19 a 19-20, to znamená minulá a současná, tak chyběl dohromady nějakých 70 dní. 80. To znamená, že za 2 roky chyběl nějakých 2,5 měsíce, 3 měsíce možná s nějakým tím, no. Což, takhle. Já to vezmu tak, no. Že 18-19 vynechal 4 zápasy v Bundeslige a v této sezóně vynechal kvůli zraněniu vlastně iba ten, teraz ten konec. Plus připočtěte další 4 zápasy, co se ještě budou dohrávat, plus připočtěte finál německého poháru. Jo, ať jsme prostě komplet z těchto 2 sezónách, takže to máme plus další 2 měsíce. Takže jak vypadaly 3 měsíce málo, tak my jsme najednou v 5 měsících. I za poslední 14 zápasů prostě vynechal za 2 roky. V Bundeslige. V téhle sezóně nebo za 2 roky? Za 2 roky, 14 zápasů. A hrá tam, že teraz má 24 a už nebude mať žiadny, čiže to vlastně je 10. A v minulom roku chýbal v 4. Čiže to je 14 zápasov, čiže to sú nejaké 3,5 mesiaca. Hmm. Ak sa hraje každý týždeň jeden zápas. A to sú jeho nejlepší, to sú jeho nejlepší leta. Jo, to sú leta, za ktorý si tleská, že je nejmíň zranený. Jakože, co se týče těch zranění, tak to je u Thiaga, to je realita. Jakože určitě. A on dřív fakt jako byl šílený. Teďka v posledních letech, minulý rok nebyl skoro vůbec, letos je zase víc. Ale nemyslím si, že je to až tak úplně jakože extrémní, pokud se podíváme na ty poslední 2 roky. Pokud budeme jakože sčítat celý ten celek, tak to určitě. Tak je to průser. To určitě. Na druhou stranu přišel za 20 mega. Jo, takže zase je potřeba koukat i na to, že on fakt přišel jakože za extrémně levný peníze. A což nic nemění na to. Protože 15 mega dostal Pere Guardiola za to ještě. Mhm, ok. A já osobně se na Thiaga pozerám, ako pravím, v tom horizonte súčasnosti. To, že bol Thiago zranený, to sa vedelo, ale za mňa proste Thiago v súčasnosti je proste fantastický futbalista. O tom nemám čo na to viac asi povedať, proste fantastický futbalista za posledné 2 roky. To, že bol sklenený, OK, to vieme. Vedeli sme to, Štepán proste prednáška vynikajúca, chválim. Ale za mňa za tie fakt 2 roky proste top hráč. To je celé. Jo. Já s tím souhlasím, ale jakože určitě zajímavý zhrnutí. Určitě zajímavý zhrnutí těch zranění, je jak i pro mě, protože já jsem věděl, že byl často zraněný, ale nevěděl jsem, že byl až tolik. Tak určitě myslím si, že i lidi v komentářích, jakože, nebo co, ne, možná i v komentářích, ale ocení to, jakože si myslím, že tohle jsou věci, které možná o Thiagovi nevěděli. Ale souhlasím jakože s Vilkem, že co se týče současnosti, minulá současná sezóna, tak ano, byl zraněný, ale to prostě nebýt toho virusu, tak by byl půl, nebo tak by byl velkou část sezóny zraněný i Lewandowski. Jo, který by už vlastně sezónu, nebo by se uzdravil až teďka, kdy má vrcholit sezóna nějaký poslední 2 ligové zápasy nebo finále Ligy mistrů. Takže je to takové, že za mě Thiago je za poslední 2 roky určitě jakože top střední záložník, ale nesmí se vrátit do toho, co bylo před těma 2 lety, kdy byl neustále zraněný. No. Takže to byla věc zranění a pak mi ještě vadí ta hra uprostřed s těma 2 malýma hráčema, kde mi přijde Gerecka, že se víc tlačí do hlaviček, je tam nebezpečí větší z rohu a že stačí jeden takovejhle hráč
podobného typu uprostřed jeden, a to je Kimmich, a když si Kimmich má hrát ve středu, tak tam už není místo pro Tiaga. Kdybychom Kimmicha dali na toho pravýho beka, tak ať tam Tiago je s tím Gereckou nebo Stolísem, ale takhle ne. Ještě máme Kusance, jo, potom jako mladýho hráče 20-letýho, který by se mohl vyvíjet, takže jestli bych se měl někoho zbavit a ještě ho dobře prodat, tak by to bylo Tiago. Čiže šel bys do zálohy prostě Kimmich, Gorecka a dajme tomu ten Miller alebo Havertz. Práže ty by si to ako vyskladal? Dal by si kľudne Tiaga s Kimmichom a ešte pred nich Havertza? Dobrá otázka. Hele, mně se líbil ten point... Za mě je to už moc. Takhle, mně se líbil ten point, že se Gorecka víc tlačí do zakončení. Já no, osobně určitě. Bych očekával, souhlasím s tím, ale já osobně očekávám, že víc se budou tlačit do zakončení křídla. Primárně teda Coman, nebo respektive ten, kdo bude hrát místo Comana. Takže pro mě je v pohodě, když bude uprostřed hřiště Tiago s Kimmichem, už jenom kvůli tomu, že já prostě Tiaga vždycky, když vidím hrát, tak on zrychluje celou hru. A i když ono to možná nevypadá, protože je na tom technicky dobře a tak dále, ale za mě hra s Tiagem je naopak právě rychlejší, když se říká, že je pomalejší, protože je z Barcelony a tak dále, ale za mě je právě naopak rychlejší v těch nejdůležitějších momentech, kdy on se dostane pod tlak, nestrácí míče a dokáže z jedný hrát dál, dokáže dát přesný pas, kolmou přihrávku a tak dále. Takže za mě, já osobně bych určitě, v momentě, kdy máš v Tiaga v týmu, tak určitě bych se ho nezbavoval, ale Gorecku bych určitě jako využíval, protože mě se Gorecka líbí, ale je to tak, že víš co, ty máš Tiaga s Kimmichem, ale máš tam tu možnost to změnit. Takže v momentě, když budeš chtít hrát trošku jiným stylem, tak tam pošleš prostě Gorecku. Plus je tam Tolisso. Takže já osobně bych se Tiaga určitě nezbavoval. Spíš bych se zaměřil na to, že dostat do toho týmu kvalitnější křídlo, pravý. A to si myslím, že by mělo být jakože hlavní nebo důležitější důvod. Na druhou stranu, v momentě, kdyby mi přišla nabídka 80 až 100 mega, tak bych Tiaga taky prodal. Ale ne kvůli tomu, že by to byl špatný fotbalista. Za mě to je fantastický fotbalista. Ale já jsem furt toho názoru, že je mu 29, nevíme, jak to bude se zraněníma. A já osobně nejsem prostě fanouškem toho, aby se nakupovali hráči starší než 27 let. A 27 už je pro mě fakt strop, ideálně 26 let. Takže v téhle mojí filozofii by mi dávalo smysl, aby Tiaga prodali. V momentě, kdy přijde nabídka 80 mega, já osobně bych ho pustil. A ne kvůli tomu, že bych zpochybňoval kvality Tiaga. Pro mě Tiago je furt top 3, ale z dlouhodobí nějaký koncepce toho klubu. Je tam starší Miller, je tam starší Lewandowski, je tam starší Neuer, takže já... Boateng. Boatenga nepočítám, ten stejný hraje v základu. Ale... Ne. To je ta hra, že jsou všichni zraněný, ale normálně ne. A... Takže z tohohle pohledu bych se určitě nebránil odchodu Tiaga za hodně velký peníze, ale ne kvůli jeho výkonům nebo kvůli tomu, že Bayern by s ním hrál hůř, jenom kvůli tomu, že z dlouhodobého pohledu by to mohlo dávat smysl, než potom najednou nahrazovat trojici Miller, Lewandowski, Tiago v průběhu dvou let. Ale stále si ještě neodpověděl na tu otázku. Tiago, Kimmich, Havertz, není to moc? Za mě momentálně blbost nahrazovat Millera. Takže téma Havertz... Že by si nešiel vlastne do nahradzovania Millera. Absolutne nie. A niekedy môže kúpiť Havertza, ktorý ti môže, ak ho nekúpiš, tak ti zdúbka do Premier League. Za mne práve to je ten point, že ho neodejde. On bude chtít hrať v Bayernu. Víš, kde by to nebyl Nemec, tak by ho vzal. Ale ja si myslím, že když mu v Bayernu řeknú počkej rok a vememe tě, tak on počká. Myslíš, že jo, že tak to bude, jo? Myslím si, že jo. A hlavne v pozícii Bayernu je pro mě priorita. Takhle, byl pro mě dlouhodobu priorita Havertz, než jsme se nepodívali na Millera, který prostě pravidelně hraje vynikající, nebo je vynikající, hraje fantasticky. Ale chybí pravý back a pravý křídlo. Teoreticky i levý křídlo, že Gnabry by mohl hrát vpravo. Takže to jsou pro mě priority celého přestupového trhu. A teďka otázka, kolik chce Bayern investovat. Na druhou stranu v momentě, kdyby se zbavili Tiaga, tak nemůže zůstat střed hřiště Kimmich a... Gorecka Miller. No,
No, dobrý, Kimmich, Goretzka a Miller je jakože ještě v pohodě, ale spíš to, že kdo je za ně náhrada? Tolisso, jediný. Já víš? Tomu mám to, přesně. Tolisso a Cuisance. Já už se třesu, abych mohl něco říct. Povídej. Ne, že by se mi to nelíbilo, ale právě jsem vás chtěl předběhnout s tím Tolissem, protože včera na mě vyběhla zpráva, že Tolissa chce Manchester, což je pro vás taky hodně aktuální. Výborný. A to je právě... My ho nechceme! Taky ne. A to je právě to, že já ho nechci pouštět a když si říkám, že někdo z toho silného středu Bayernu by měl odejít, tak právě bych tam chtěl mít jako náhradu za Gerecku a tak, dalšího hlavičkáře, dalšího střelce, co umí dát gól. A to je právě Tolisso, takže já jsem se lek a říkám, ne, to nám ještě sice teda měl taky přetržený vazy v kolenu, jo, ale hrál v sezónu, pak ho docela brzo, furt do nekonečna, to jsem se díval, Kovačovi furt dostavěl, on byl chvilku po operaci 8 měsíců a skoro pravidelně hrál, to jsem nechápal, i když předtím říkal, že ho to bolí v tréninku, to koleno. Takže bych pustil radši Tiaga, co to koleno má ještě víckrát, jo, rozšťouraný, než Tolissa. A právě protože tam je Cuisance nadějnej, který začne hrát, tak třeba se ještě projeví a právě už prověřený Tolisso, který dával góla i velký týmům ve vyřazovací fázi Ligy mistrů, teď si nespomenu, s kým to bylo předloni. Hele, jakým stylem hraje ten Cuisance? Nebo co je to za typ hráče? Protože já ho vůbec neznám. Neměli jsme příležitost pořádně, top, jakoby z Gladbachu odešel jako skvělý hráč, 19-20 let, 183 cm a to mě taky vadilo u Kovače, že mu nedával skoro příležitost. Nastoupil předposlední kolone v Brémách, ale to předtím, jak nemohl hrát Miller a bohužel jsem ten zápas neviděl. Ok. Takže já čo mu vím, tak je to prostě dribler, ofenzivnější, prostě není to šestka. A je to osmička nebo desítka? Nebo ke komu bys ho přirovnal? Desítka to není klasická. Ke komu bys ho přirovnal? Jakože Iniesta, jo? Prostě mezi něčím mezi 8 a 8,5. Aspoň čo jsem mal možnost čítat nějaké články o něm a nějak tak. Ale já jsem ho fakt těž neviděl hrát, okay. Protože on odišel velmi skoro z toho Gladbachu a v Bayerně v podstatě skoro ani nehrál. Čiže já len čo jsem si načítal na internete a vie, že tam některé ty zdroje jsou všelijaké a že oni zrobia... No, vieš, ako to chodí. No jasně, chápu. Rozprávám, čo mám načítané. Malo by to být něco mezi 8 a 8,5. Prostě šikovnější záložník s dobrým driblingem. Takže jako ten Tolisso, kam by, jak byste zařadili Tolissa? Čistou osmičku, mezi osmičkou a šestkou. No, tak já vidím tam jako Cuisance, že to je kus za kus. Ok. Každopádně ta otázka, máme troch záložníků na dva posty. Ok, Štěpán už podal svůj názor. Ne, nepovedal. Prostě on, Tiaga nie, práže ty by si to dal. Dajme tomu, robíš základnú jedenáctku na nejaký dôležitý zápas. Ako to poskladaš v aktuálnej situácii? Tak pro mňa tam není iná možnosť než Kimmich, Tiago. To ja som o tom celý... Goretzku by si nedal proste. Ne, hele, v momente, kdy máš v týmu Tiaga, tak je podľa mňa blbosť ho nehrát. Je to akože až skoro... bych to nazval trochu šílenstvím. Za mě v momentě, Tiago je za mě extrémně výborný fotbalista. Já jsem říkal, za jakých okolností bych ho prodal a kvůli čemu. Což ale nemění nic na tom, že je to pro mě asi třetí nejlepší záložník jakože na světě momentálně. Pokud neberu to do za toho... Za mě je zase velká škoda těžně na toho Gorecku. Ale brutálně. Ty osobně by si hrál radši Gorecku než Tiaga? Já se přikláním asi k tomu názoru, jako si mal ty, že prostě nehrát Tiaga je velký luxus. Ale na druhou stranu, bavíme se o Goreckovi jako o vynikajícím futbalistovi tiež. On možná ještě nemá také jméno, ale on hraje fakt parádně. Souhlasím. Čiže na druhou stranu, posadit Gorecku je tiež takový crazy, jakože nápad, alebo řešení. Za mě v momentě, kdy máš týmu Tiaga s Kimmichem, tak není námožnost. Kimmich je pro mě druhý nejlepší defenzivní záložník, Tiago je pro mě třetí nejlepší střední záložník. Ten v Gorecka je vynikající, ale v top 10 určitě není. Víš co, takže z tohohle pohledu je to velký luxus ho mít na lavičce, ale v momentě, kdy máš tak geniální fotbalisty, jako je Tiago s Kimmichem, který si dokážou spolu skvěle vyhovět, tak určitě v tom jako nevidím žádný problém a jakože já osobně bych to jinak určitě nepostavil. Já souhlasím, ale přikládám se i té variantě, že je dost možné, že ak Tiago bude out a tak, respektive už mu ťahá na 30-ku, že on kľudne môže do roka odísť. Tam je to pre mňa dosť reálne. Bolo by to možno aj dobré finančné riešenie pre Bayern. Jo, to už som říkal, no.
Ale asi tiež, ako si už vravel, že posadiť Gorecku za mňa veľmi náročné, ja som jeho veľký fanúšik, veľmi sa mi páči, ale ja som na toho Tiaga asi trošku väčšiu slabosť. No. Mm-hmm. Čiže tak. A už sme nejako načrtli vlastne tie posily a minule sme nejako zabudli na Wernera, tak nejako dávam do pozornosti, aby mu stal v hlave. On vyhlásil, že tam posily? Nechce. Ako? Myslím, že Werner vyhlásil něco takového, že nechce do Německa nebo tak něco. Je to, myslím... jo, ale my na něho, akože minule jsme s ním úplně vůbec nerátali a že to nebylo ani aktuálné. Mm. Každopádně, dlho se v spojení s Bayernom riešili posily. Čo sa týka krídla, tam je to prostě už prostě až bajka, by som to nazval. Riešil sa ofenzívny záložník. Máme tam teraz Millera. Otázka, že ako to vyriešime, to sa vás budem pýtať. Mm. K tomu pridám svoj názor aj ja. A potom tam je téma, ktorú otvárame často my s Prážom, a to je pravý bek, ktorý sa možno v médiách až tak nerieši, ale za mňa je to tiež akože veľká priorita získať pravého beka. Takže začnem, Štepan, tebou. Čo ty a nové posily do novej sezóny? Aké posty? To je asi prvé. A potom možno aj mená, že po akých by si šiel. Tam zůstanu konzistentní, že to bude furt Havertz, jako v tom posledním podcastu jsem říkal. I když se Miller takhle zvednul, tak to bude na prokázání Flickových kvalit, aby dokázal točit stejně, jako dokázal točit Jupp Heynckes. Krosse, Schweinsteigera, Millera, Robbena, Ribéryho, Martinéze, Guluze Gustava. Všichni byli spokojení, byli skvělí, takže tenhle ten voříček, nebo nevymyslím já, ale vymyslí ho Flick, jestli zase dá Millera na chvilku, jako to dělá Heynckes, občas na křídlo, občas na střed, Kroos bude hrát jednou desítku, jednou defenzivního, nikdo, pak za tři roky bude každý druhý říkat, jestli Miller hrál, budeme se hádat, jestli hrál křídlo nebo hrál střed, protože tam prostě budou nějakým způsobem točit s tím Havertzem, protože není možný, aby Miller v této formě byl posazený na furt na lavičku a bude zase o rok starší, no tak... Prostě nechci si nechat Havertze uniknout kvůli jedné sezóně, protože to beru, že to je top hráč, je to Němec jak poleno. Kai Havertz, při všechný úctě k Sanému, ho považuji jako za většího Němce. A proto bych chtěl jako prioritu udělat Havertze. Protože na to křídlo se nám objevil Davies, skvělý Gnabry, Coman trošku poplašňák, ale třeba to ještě taky půjde, jo, bude lepší, takže když nám teďkon uteče Havertz, tak za dva roky bude Millerovi 33-34, teď to bylo z mrtvých stání. Jo, nevíme, co bude v příští sezóně, ale ty křídla máme na dlouho, jo, ale Millera máme maximálně na dvě sezóny. Mm. Jo, takže se s tím Flick musí prostě nějakým způsobem popasovat a nechat tam nějakým způsobem rád. Že budou mít pocit, že jsou vytěžovaný prostě skoro pořád oba dva, no. Může se vždycky někdo zaseknout, může se někdo zranit a pak to rozhodnutí, pak to bude skvělý, že tam bude. Jako, já nepamatuju, kdyby byl Miller zraněný, jako když se bavíme o tom, když jsme se bavili o Tiagovi, to stejně ještě se vrátím Lampard. Já jsem nepokopil, když řekli, že hrál nepřetržitě dvě sezóny v anglické lize, že nechyběl jediný zápas. Jo, on tam udělal nějaký rekord, já nevím, jestli tři nebo dvě sezóny. To dokázal Lampard v anglické lize. Jo, takže tyhle z těch hráče musíme taky si vážit a poslední tečka k tomu Tiagovi. Hrát s Tiagem je obrovský riziko. Vy ho tam necháte hrát leden, únor, březen, protože bude zrovna v pořádku a pak se vám na to čtvrtfinále, na semifinále zraní, aby tam Goretzka nerozehranej najednou nastoupil a měl udělat díru do světa nebo prostě najednou hrát ve špičkové formě, když to místo bylo celou dobu obsazený skleněným Tiagem. Mhm. Tak my zase akože rátame s Goreckom, čo sa týka nejakej rotácie, že určite by to nebolo tak, že by vôbec nehral, to akože určite nie. Ja bych totiž s tým Tiagem nastoupil do FIFA, jo, na to je tak dobré, jo, že tam má všude ty stovky, jo, nebo ja to nehraju, takže tam sú asi nejaký měřítka 85, 95 přihrávky, nebo tak to nejak bolo, jo, s týmhle ztrácať často fakt ne, tak tam je asi dobré, jo, tam bohužel ta FIFA neumí tohle z toho zohlednit, že ten hráč nemôže každý druhý zápas. Ale aby sme sa vrátili k tým prestupom, čiže ak by si mohol vybrať, išiel by si radšej do toho ofenzívneho záložníka, nemusíme menovať, jo, ako do krídla. Havertz radšej než Sané, jo? Takže radšej takhle. OK, to je dôležité.
A čo sa týka pravého beka, tam by si šiel po posile? Ne, tam prostě, ne, já vím, že vždycky najdeme slabý místo, jo, ale nemůžu být tak hamižný, jakože si říkat, že všude má být ten nejlepší hráč na světě, že jo, to bych mohl chtít Koulibaly, jo, tamhle by nejlepšího beka, jo, prostě, já... Vy jste říkali, že máte pocit, že Pavard je lepší jako dozadu a že, jo, že není jako Davies vlevo, ale já mám, myslím, pocit, že je lepší, že furt má větší chyby dozadu, že dopředu, to je dobrý, jo, tam dává prostě dost gólů všechno, ale teď se to zlepšilo, Boateng, Pavard, a jestli takhle půjdou nahoru jako poslední půl rok pod Flickem i s formou tyhle obránci, tak není důvod, jo, ten Pavard tam má prostor se zlepšovat a tak hold nebude ležet pod benchovou činkou a bude víc běhat, aby nebyl teda, jak říkal Práže, že je moc narvaný, že jo, jako ten Ramos, tak prostě já tam nevidím jako nutnou posilu na pravém beku. Mm-hmm. Ako, čo sa týka mňa, tak ja by keby som išiel nejako po prioritách, tak určite krídlo. To je za mňa to priorita číslo 1. Či už sa bavíme asi o tom Sanem najskôr, akože to je priorita číslo 1, za mňa osobne. Ja Komanovi neverím, Davies je otázny, bude to krídelník, bude to back, Millera nerad vidím na krídle, čiže za mňa je krídlo priorita číslo 1. Úplne seriózne. Samozrejme, ak sa bavíme o tom, že máme aj financie na to, aby prišiel Havertz, není o čom. Proste som schopný aj Millera v top forme trošku dať, akože, ako to povedať, proste trochu mu skrátiť ten herný čas a dať tam toho Havertza. No a čo týka pravého beka, tak určite áno. Za mňa Pavard proste nie. Ja týmto bekom, týmto Pavardom, Smallingom, Jonesom a všetkým týmto prerobeným stopérom na pravého beka proste ja im nikdy neviem prísť na chuť a je to aj pri Pavardovi úplne rovnako. Čo sa týka mien, ja som si tu vypísal pár fakt zaujímavých mien, ktoré by mohli byť k dispozícii. Máme tu napríklad Hakimiho, ktorý už sa špekuluje, že vôbec ani do Realu nemusí sa vrátiť. Každopádne OK, keď sa vráti. Ďalej tu máme Cancela, mám tu Pereiru z Leicesteru, alebo Meuniera z PSG zadarmo. Ak sa bavíme o nejakej alternatívy, takej, že nechceme veľa investovať, ale hľadáme niekoho lepšieho ako Pavard. Hele, ja ti do toho vstúpim, Meunier je druhej Pavard. Není kámo. Kámo, Meunier je proste veľkej, neohrabaný typek, ktorý je dobrý s míčem. Ale kámo, je to pravý bek. Není to stoper. Hele, jakože já v momentě, kdybych si měl vybrat, jestli má přijít Meunier nebo Pavard, tak bych radši nikoho nekupoval, nechal bych tam Pavarda. Za mě Meunier není top pravý obránce, je to zase hráč, který dokáže zahrát na pravý straně obrany, ale není to ten typ hráče, který se zapojí do těch rychlých kombinů. Alfonso Davies to není prostě, jakože těž ručná brza zatiahnutá, ale prostě za mě Meunier úplně někde jinde jako Pavard. Hele, takhle, je lepší než Pavard, ale v porovnání s Pereirou, Cancelem a koho jsi tam ještě zmiňoval. Já jsem ho tam dal hlavně kvůli tomu, že je zadarmo. To bylo asi ten největší point. Ok, zadarmo bych ho bral, za peníze bych ho žádným případem nekupoval. Tak on jemu končí smlouva, on je zadarmo. No, pokud neprodlouží, tak jo. Ale za mě Pavard není, to není prostě cesta pro Bayern. Bayern je jeden z top 3 až top 5 klubů na světě. A no to se zhodneme. Nemůžeš tam prostě, dovedeš si představit v City Pavarda, dovedeš si ho představit v Realu, v Barceloně, ne, v žádných těchto týmech by nehrál. Ne. A v tom případě nemůže hrát ani v Bayernu. To prostě nejde, jakože takovýhle hráč. A co týká těch ostatních měn, jakože podle mě Hakimi, Pereira, Cancelo, všetci traja jsou pro mě dost dostupný. Jo. A Hakimi si relativně pro mě fajn prachy. A Hakimi si nemyslím, že je dostupný. Za mě Hakimi není dostupný. A tam jsem to dal hlavně kvůli tomu, že akože špekuluje se fakt, že ten Bayern do toho vkročil. Já do toho chci taky vkročit. Povídej. Ok, vkroč. Jo. Takže Pavard je mistr světa. Já ho tam dávám jako, že s váma nesouhlasím. A navíc zase taková spojnice 98 Lizarazu, mistr světa za Francii, 2001 vítězství v Lize mistrů, to teď předvede Pavard letos, jo, mistr světa, a teď vyhraje Ligu mistrů, to samý Perišič, Mandžukič, ale teď vám řeknu krásně, uzavřeme kruh, čím jsme začali na začátku, tím Dortmundem, který je oslabován Bayernem. A já jsem se k tomu Hakimi chtěl vrátit,
protože tam Dortmund má takzvanou závazek, že nebude prodávat nikoho Bayernu, i když tady by se dali, elegantně by se tomu mohli vyhnout, protože to není prodej Bayernu, je tam Real Madrid, je to prodej to, ale já bych to jako bral jako porušení takový rezoluce a doufám i právě proto, aby ten Dortmund šlapal na paty všem v Lize mistrů a znova zopakoval třeba finále s Bayernem, aby jestli teda by měl někam odejít, tak ať nechodí zase probovat do Bayernu. Jo, já v tomhle s tím soucítím s Dortmundem a přišla by mi to zase podpásovka a prostě bych to nechtěl takhle zase jakoby vyčúraně, jo, něco porušovat a brát takovýhleho hráče Dortmundu. Jo, Dortmundu už jsme vzali dost, tak jim neberme Hakimiho, jestli se nevrátí do Reálu. Souhlasím s tím určitě jsem za stejného názoru, ale v první řadě ze strany Reálu by byla šílenost, kdyby ho prodávali. Reál má přestárnutý kádr, další blbost, co by udělali, prodali mladýho talentovanýho beka, který může být jednou nejlepší pravý bek na světě. Já jsem tam viděl kvůli tomu, že fakt se špekuluje, že do toho Reálu nepůjde a že do toho vkročil jednak Dortmund a jednak Bayern. Dovedu si představit, že by šel ještě na rok hostovat do Dortmundu, to si dovedu představit, nebo prakticky kamkoliv, že by šel hostovat ještě někam, ale že by přestoupil fakt do nějakého klubu, určitě ne, ze strany Reálu by to byla šílenost, úplná šílenost. Bola, ale vo futbale jsme viděli i větší šílenost. Viděli? Pojďme si upřímně. Okay, viděl, jakože jo, ale byla by to za mě šílenost. Každopádně, co se týče jmen Pereira, Cancelo, fantastické možnosti pro, neměli by být ani tak extrémně drahý. Určitě ne. Protože Cancelo vlastně střídá v City, ale za mě to, že tam střídá... Střídá v City, to je také, že... No právě, ale tam je Volker. A Volker je prostě Anglán. A celkově jednak Angláni prostě v Anglii mají tu lepší pozici. Já bych ani neřekl, že Cancelo je horší jak Volker. Já osobně, kdybych si měl vybrat, tak já si radši vyberu Cancela než Volkera. Mm-hmm. A za mě, v momentě, kdy odcházel do City, absolutně jsem nechápal, co tam bude dělat. Říkám, ty vole, Cancelo. V první řadě jsem nechápal, proč ho prodával Juventus, což se i potvrdilo. Ale potom jsem nechápal prostě, že proč ho kurva bere City, když Cancelo je top. Já jsem si myslel, že chce hrať Guardiola na troch stoperů. No, taky jsme to řešili, že Volker by šel možná na stopera, ale to se nestalo. Na pravého stopera, víš, a nalávo by byl ten Zinchenko, jo. Mendy, na pravo Cancelo, 3-5-2, ok, jdeme ďalej. Jo. Ale za mě určitě, výborná možnost pro Bayern, jak Cancelo, tak Pereira, a to jsou úplně fotbalově úplně jinde hráči než Pavard. To je posun o dva levely nahoru, takže ty jsou úplně jinde a 100%. Hele, za mě takhle, jenom k těm ještě celkovým přestupům. Já jsem se chytil toho pravýho beka. Prvně priorita číslo 1 křídlo, priorita číslo 2 pravý bek. V momentě, kdy se tyhle dva posty vyřeší a zbydou peníze na Haverce, proč ne? Ale určitě to pro mě není priorita, je to pro mě až třetí možnost, protože na křídle je obrovský problém pro Bayernu, i když to momentálně nevypadá, protože leva dává goly každý zápas, tak Bayern má obrovský problém na křídle s tím, že tam je vlastně jediný křídelník Gnabry. Coman, to je hráč na lavičku, Perišić, to není hráč do základu, taky hráč na lavičku, a Davies, nikdo neví, jak bude hrát na křídle. Takže je to takové, že může, nemusí, ale ty tam potřebuješ tři top křídla, proto pro mě Gnabry, Davies a posila. Křídlo absolutní hlavní jako priorita. I kdyby se měl udělat jeden jediný přestup, tak to křídlo, ale fakt. Pro mě Sané je prostě totálně rozdílový hráč. Z mýho pohledu by ho si ty v žádném případě nemělo pouštět, protože ať tam máme prostě Maréze, Bernarda a tak dále, tak pro mě Sané vždycky patří do základu City. Pro mě je v nějakých věcech dokonce lepší jak Sterling. Nevím, jak na tom bude po zranění, ale já bych si možná i vybral před zraněním, takhle jinak to řeknu, před zraněním bych si možná vybral i Saného radši než Sterlinga. Mm-hmm. Takže pro mě je Sané fakt jakože ten level úplně toho úplně top křídelníka, takže pro Bayern by to určitě smysl dávalo, pro City z mýho pohledu tolik ne, ale křídlo a na toho pravýho beka, ať to bude Pereira nebo Cancelo, to je prakticky jedno, oba dva jsou vynikající. Já bych to tak povedal, že za mě přijde ta jedna křídlo, ale ten pravý bek je nutný. No hodně nutný. Prostě já bych to možno aj tak dal možno do nějaké také skupinky, že křídlo a pravý bek to prostě musí prísť a ten Havertz je už bonus. Protože podle toho jako financie. Jo. Ale ten pravý bek za mě je to fakt nutnost. Souhlasím. Ještě čo jsme, kdo tam možná taky bol... Čo by mohol byť dostupný, aj keď opäť to považujem za šialenosť. Vyskočil mi tam ešte Semedo, ktorého niekedy Barcelona nedáva vôbec hrať, niekedy sa tomu čudujem, ale aj on je taký, že teoreticky prečo by nie?
Jo, spadl by do té kategorie top obránců, ale za mě Cancelo nebo Pereira jsou lepší než Semedo. Ale souhlasím, že taky možno aj. Taky a dostupnější. Ale souhlasím, Semedo by byl taky výborná možnost, ale za mě Pereira s Cancelem jsou lepší. A ten Meunier zadarmo? Ale come on. Toto je to Meunier je pro mě hráč, kdy v momentě, kdy máš v základu toho Cancela a potřebuješ někoho na lavičku. OK. Ale to je hráč tak třeba pro Newcastle, pro nějaký klub, který chce jít nahoru, ale momentálně není. Já bych pochopil, kdyby šel Meunier jako náhrada do Leicesteru za Pereiru, protože to je klub jeho úrovně. Ale Meunier už v Paříži neměl co dělat. Natož aby šel do Bayernu. Já jsem to dal fakt jako možnost, protože je zadarmo, víš, jakože no, je dobrý, kríza, hele, bavíme takhle, se o tom, tak to víš. Chápal bych, kdyby šel do Dortmundu. Absolutně by to odpovídalo ambicím, jakože chápal bych to, odejde Hakimi, potřebuješ ho něčím nahradit, nahradíš ho Meunierem a bylo by to podle mě ze strany Dortmundu vynikající. Ale zase jsou tady rozdílné ambice. Bayern chce každý rok vyhrávat ligu a ligu mistrů. Dortmund má ty ambice, samozřejmě chtěli by jako všichni, ale mají ty ambice daný trošku jinak. V momentě, kdy se skončí druhý, nevadí, dobrá sezóna. V momentě, kdy je druhý Bayern, je to katastrofa. A to jsou jakoby ty rozdíly. Jo. Já za mě Meunier v Bayernu v žádném případě, prostě do základní sestavy unreal. A v Dortmundu pochopil bych to skrz finanční. Jo, jako já dám stále jména a podle nějakých těch financí a tak víš, prostě Meunier zadarmo. Je to zajímavé jméno, aspoň pro mě. A jako upřímně, ty by si bral jako do Bayernu radši Meuniera na pravý obek, když bude zadarmo, než bys koupil Pereiru nebo Cancela? Za prachy? Ne, jasné, že nie. Nie, já jsem chtěl prostě variant, mám tu prostě, že Meunier a mám pri tom dva otázníky, že je zadarmo. No a kdyby si mohl vybrat, že do Bayernu buď koupíš Pereiru nebo Cancela, oba dva stojí 40, anebo Meuniera zadarmo, tak ho obereš. Tak jasné, že jdem po nich, to je jasné. Ti vravím, Meunier tam byl preto, mám pri tom dva otázníky vo Worde. Že je prostě zadarmo. Okay, okay. A reálně se bavím o variantě, že nevíme, jaká je situace v Bayernu, co se týká financí. Okay. Jo, dává smysl. To byl celý point, víš, všechno, co to bylo napísané, neznamená, že s tím souhlasím. Okay. Čiže takto. Štěpán, nějako nás ještě doplníš, poprvé s něčím s námi nesouhlasíš? No, já už jsem to říkal, že tam nevidím potřebu Pavard, ty vaše jména anglický vůbec nepotřebujeme a kdyby náhodou Pavard se zranil, tak furt tam máme na tom středu Kimicha, který se dá rád na pravém beku, jo? I když jsem ještě před půl rokem říkal, že ho tam vidím jako jednoznačně pravýho beka, takže já s tou pozicí vůbec nemám problém a peníze bych investoval. A ani kdyby na to byly peníze? No tak buď jsou, tak kdyby byly přehršel peněz, tak první místo je Havertz a kdybych měl dát druhý peníze, tak je toto křídlo Sané a až úplně někde na třetím místě je, nebo vůbec by mě nenapadalo tam prostě kupovali oni Pavarda mistra světa a já věřím, že 24 let, že se ještě může zlepšovat a nebude tam ty boty, co dělal pod Kovačem, dělat, teď to bylo dobrý, dává i může dát rozhodující gol, takže bez problému, já tam problém nemám. Za mě, jak tomu jenom doplním, ono to není ani o tom, že by hrál nějak špatně Pavard, jenom on na to není pod nimi vybavený, takže i když se bude zlepšovat, tak on z mýho pohledu nikdy nedosáhne kombinační a ofenzivní úrovně Pereiry nebo Cancela. On na to nemá zkrátka fyzický dispozice, je to typologicky úplně jiný hráč a on se samozřejmě může zlepšit, může hrát dobře, ale nikdy nebude na takovýhle úrovni. Protože je to zkrátka typologicky úplně jiný fotbalista a už fyzickýma dispozicema, jak je vysoký, tak je to úplně něco jiného. Jo, prostě ty nábehy tam nemá. To tam jakože podle mě zjavně chýba. A dost jakože podstatně. Snažil jsem se najít jeho hitmapu, ale na Buscore to chýba, takže nenájdem to. Každopádně, a ono, jenom já koncu, jak tomu ještě doplním, ono to není, že on by hrál jakože špatně, ale právě ono se to ukáže. Špatně, ono je dobré. Ono se to ukáže hlavně v těch zápasech, v těch fakt jako top zápasech, kdy teďka Bayern prostě dominuje v té Bundeslize, ale v momentě, kdy budeš hrát právě proti Realu, budeš hrát proti Liverpoolu a tak dále, tak ty tam budeš potřebovat někoho, kdo právě ti udělá ten rozdíl na každém postu, abys měl co největší šanci, že ten zápas vyhraješ. Nebudeš se moc spolíhat jenom na střed hřiště nebo na Granbryho nebo na levu. A právě i od těch, o co jsem říkal? No, že na levu asi nejvíc. Jo. A tak právě budeš potřebovat i z těch křídelních prostorů a tam za mě
to můžou být třeba zápasy, kdy to jako bude rozhodující. A to, že je to mistr světa, OK, ale za mě Francie nehrála, nebo hrála takovej fotbal, který byl přizpůsobený na to, že nepotřebovali od pravýho beka ofenzivní podporu. To, že dal... Mali tam Mbappého. No jasně, právě. Tam prostě byl Mbappé, Griezmann, Lemar, nebo kdo to hrál, plus tam byl Pogba, tam prostě bylo tolik úplně totálních... Žirut. No, tam bylo tolik jakože individualit, že se dokázalo tolerovat to, že pravý back neútočí, ale prakticky je jako primárně defenzivní. A možno se to i vyžadovalo, keďže tam byl Mbappé. No, oni tam spíš nikoho jako neměli primárně. Tam prostě Francie nemá pravýho backa reálně. Takže to je jako první point. Ale... Tak a kvůli tomu tam hrál potom Pavard. Ale možná potom díky tomu se ten systém upravil i tak, že se to nevyžadovalo ani no. Mm. Já tam vidím i takovou přidanou hodnotu v té vejšce, protože se může stát, že budeme bušit jak hluchý dovrat a budeme to tam muset rozbít hlavou. A když si představím, že by tam byl Lucas Hernandez, Pavard, Boateng nebo Zíle vzadu, do toho Havertz, do toho Miller, do toho Sané, tak se mi extrémně líbí ta výšková převaha do těch zápasů a navíc je tam alternativa Kimmicha, nebudu se opakovat, jde spíš o to, levej back je úplně silný, jo, tam víme, že Alaba, mm-hmm. Davies, Hernandez, první místo je desítka, druhý místo je křídlo a až třetí místo je ten pravej back. Jo? Kdybych si mohl říkat, že chci tamhle každýho, tak jako budu říkat, ale říkám, že to bych už se dostával na nějakou dětskou rovinu, koho všeho chci a prostě už bych toho chtěl moc. Prostě je to až na třetím místě. Mm-hmm. Jako dá se, jakože ťažko nějako namětat, víš, každý máme nějaký na to jiný názor. Já to pravím, že úplná priorita je to křídlo, potom je ten back a potom je ten Havertz. To je akože, to je celé. Každopádne, Praha, ty si nejako načrtol tie veľké týmy, ten Real a tak ďalej. A mám tu len fakt takú poslednú, nemusíme to nejako dlho rozoberať, ideme už aj tak hodinu 45. No, taká vec. Liga je vlastne v rukách Bayernu, 8-krát v rade, už sme to opakovali viackrát. Vo finále pohára ich čaká Leverkusen, ktorý už mimochodom v tejto sezóne porazili aj po tej korona pauze 2-4. No a vlastne dneska sa akože rozhodlo, že sa bude hrať aj Liga majstrov medzi 12. a 23. augustom. S tým, že vlastne Bayern ešte musí odohrať 7. alebo 8. augusta 8 finále s Chelsea, ktoré vlastne už vyhrali 3-0 prvý zápas, takže tam nechcem povedať, že to je rozhodnuté, ale Bayern má fakt vynikajúco našliapnuté. A my sa reálne bavíme o tom, že tu nebavíme sa už ani o tom, že Bayernu treba nejakých veľa zápasov k tomu, aby získali treble, ale vlastne stačí im poraziť Leverkusen a potom vyhrať 3 zápasy, OK, so silnými mužstvami, ale prečo nie? Prečo nie? Aj prečo by Bayern nemohol získať treble? Ako za mňa je tam dosť veľká šanca. Ako na to vidíte vy? A kto říkal, že nemôže? No, ako, vieš, to je taká rečnícka, vieš, že, jo, že prečo aj nie? Tam je to podľa mňa dosť dobre našľapané a ak Levovi vydrží forma, nejako tie zranenia sa im budú vyhýbať tomu týmu, tak za mňa je Bayern akože, nechcem povedať, že úplne že mega favorit, ale veľký favorit. Jeden z favoritů za mňa určite. Mají silný kádr, je tam Leva, to je hrozně důležitý, že máš týpka, který ti prakticky skoro každý zápas dá gól. Máš vynikající střed hřiště, což je předpoklad k tomu, že budeš úspěšnej. A každý tým má nějaký problémy, úplně každý tým, snad kromě Liverpoolu. Má prostě někde problémy. Který už je von z Ligy majstrů? No, ještě nejsou, ne? Ještě hrajou odvetu. Jsou von, a to tyko jich vyradil. Nehráli odvetu? Hráli. Doma už hráli odvetu, jo? Doma rupli. A to tyko jich vyradil. Ok. Ty vole, tak to mi úplně uniklo, kdy to kurva hráli. Veď ještě před koronou. To byl ten zápas, jak ten Klopp nadával fanouškům, že jsou idioti, klepal na čelo kvůli koronaviru, když si s ním chtěli plácnout při příchodu na hřiště. Nepamětáš si Jorenteho, ako to tam zavesil z protiútoku? Veď jsme se o tom bavili v podcaste, kámo. Ty vole, tak já jsem na to koukal, kurva, asi. Veď jsme to rozoberali spolu. Ještě nevím, či dokonce aj stream jsme nerobili, okay. Něče. Tak korona, no, dlouhá doba, ty vole. Ale pamätáš si Jorenteho? Ako jo, už si to pamatuju. Traja hráči okolo něho boli a on to vystavil. Jo, a poslal to tam úplně k tyči, okay, už vím. A snad ještě někdo dával gola. Brankár urobil chybu pri jednom gole. Ještě někdo dával gola, ne? Jorente.
Morata na konci? No. A to je jedno. Prostě jakože OK. Hele, takhle, jenom jsem to spíš chtěl říct tím, že Bayern má určitě někde problémy, což jsme tady řešili, ale jinak ten kádr mají z velké části hodně, hodně dobře vyřešený. A na těch klíčových postech tyto hráče mají, takže já jsem věřím tomu, že klidně dokážou vyhrát. Já ti můžem podat aj jmenoslov týmu, prostě zatím postupilo PSG, Atalanta, Lipsko, Atletico, s tím, že v hře je ještě City versus Real, tam se hraje odveta, potom tam je Bayern Chelsea, já berem Bayern jako už postupující tým, Neapol Barca a Juventus Lyon. Za mě Bayern největší favorit z těch týmů, co tam jsou. Jako velký favorit. Liga majstrov ťažko, na jeden zápas to bude, ale velký favorit, já to označím. A Štěpán, ako se na to pozeráš ty? No mě mrzí, že to nevyhrajeme klasicky před fanouškama. Jo, já jakoby, že říkám nadsázce, ale já beru, že bychom to měli vyhrát, protože tam nevidím největší konkurent vypad, Liverpool, další velký konkurent je City a pak jsem zvědavej, jak na tom bude Paříž. Po tom, co vlastně jediná vůbec nehrála, takže to je pro ní velký handicap, ale pro nás taky, protože jsem byl proto, radoval jsem se, že Bundesliga se začala hrát takhle brzo, ale z toho pohledu na to možná bude nejlíp City. Protože tam bude měsíčná pauza mezi posledním zápasem v finále pohára a Ligou majstrů je měsíc pauza. Ale my už máme pauzu teď. V podstatě ano. Jo, máme jenom to finále s Leverkusenem a City se teď teprve do toho dostanou, takže to je dva měsíce, to je jako když začínáte přípravu nebo končíte sezónu a začínáte přípravu, když to Bayern je kolikrát na tom úplně jinak, rozjíždí se pomalu, takže to jsem zvědavý, jak to ten stov jako Flick dokáže, protože držet je vlastně bezdovolený. Jo, vůbec nevíme, co se může stát a je prostě hrozná smůla pro Bayern, že ten koronavir přišel, protože Real, podívejte se, jak hraje ve španělské lize, jo. Juventus, konečně sezóna, kdy vlastně není dominantní, kdy tam je Inter, takže šli taky dolů, takže my jsme letos tady vystřelili v to nejlepší období a zrovna tam bude takhle dva měsíce do finále Ligy mistrů, takže je to strašně dlouho, ale... Já bych tomu jenom doplnil, že podle mě Bayernu to pomohlo, protože by ty klíčové zápasy minimálně osmi finále, čtvrtfinále, pokud vůbec hrál Leva. Lewandowski šel na tu operaci záměrně, on využil té pauzy, on tam... Aha, takže on by jinak hrál, jo. A šel by na krátku, že by byl mimo jenom 14 dní. OK, tak jo. Takže zhodněme se asi, že Bayern je velký favorit a Leverkusen porazit, tam by to malo být. Jo. Tam jako nemůžeme nikdy povedať, že porazí, ale favoritom jsou velký a Liga majstrov hraje se na jeden zápas. Ako jsme už povedali, největší konkurent a možná i favorit na zisk, obhájca titulu je vonku. Proč ne? Flick může v první sezóně získat treble, to by bylo krásné. To teda. To jo. A jak jsme na tom, Vlko? Protože už 3 minuty hraje Arsenal City, takže ne, že bych to chtěl pušovat, ale trošku to pušuju. To bylo fakt posledné. OK. Tak to můžeš ukončit a jdeme na Arsenal City. OK, tak děkujem Štěpánovi, že s náma tady povídal 2 hodiny. A děkujem i vám, že jste to dokoukali až sem. A pro dnešek už se mějte, je to všechno přesně tak, jak chcete, trochu jsem to zkomlil a to vůbec nevadí, ahoj. Deutsche Meister ist nur der FCB. Nazdar BVB. Tak to má být kreativní závěr. Čau tě. Čau.